Ahoj, ahoj přátelé, já vás vítám po delší době u streamu. Dneska se podíváme na hru Sea of Thieves s Dardulí a Ráďou. Jestli se chceš připojit k mý posádce. Ty budeš zakládat novou posádku, ne? Ne. Ní? Ne. Ní? Vždycky zakládáš novou jakoby tu posádku, pořád když jakože začínáš. No tak vidíš, tak vidíš, jako jo. Akorát když ti to vypadne, tak se můžeš připojit zpátky do té posádky, od který si vypad. Jo. No, to bude ještě prdel, to bude ještě prdel. Vole. Ale jakmile to vypnem, tak jakoby můžeš hrát i kdyby sám, chápeš. Můžeš to hrát sám. A prodat si poklady. A musíš dát trojkovou loď, dáš to. A můžu prodat vás dva do otroctví? Ne. Ach jo. A my budeme Brigantinu. No a tam ten hrát nechtěl, jak on se jmenoval PT. Že bychom měli Galeonu, to bych ani já neuřídil. Nic vole. Ale jako můžem to zkusit, no. Jaká prdel by to byla? Kde ho mám? Offline ho mám. Už to tady dělá? Jasně. Jestli je offline, tak asi ne. Je offline, no. No a jak to s tebou vypadá, dáš to teda? No ještě tady stišuju trošku hudbu, že to docela řve. No to řve šileně, jako v těch řec. Budem. Nemá tam to z nastavené hry. No to má. A pak mi ještě řekni, co mám pomačkat, abych se k tobě mohl připojit nebo něco takového. Takže. První já se tady podívám, co máme za noviny. What's new? Twitch drops. No můžeš nás i přidat, ten, a pak se podívat, co je voč. Cosmetics from January 13 to 16. Překlad, díky. Počkej, my tady máme nějaký Twitch drops, já bych to teoreticky mohla jakože zapnout. Pokud to tak je. Ale já jsem koukala na Twitch a žádný drop jsem tam neviděla. To je nějaké podezřelo. Já ti něco no. Pomačkám. Majo, ty uchyla. Ty vole, kdo ví, na co ti chce mačkat? No to sestřenky, tak doufám, že... No to je jedno. Myslím, že by to bolelo. Sadistický mačkání. Hele, až po 10. hodině. Sadistický mačkání až po 10. hodině? Sea of Thieves. To já si počkám klidně do 10. Hele, na Twitch Drops tady vůbec nic není. Nechápu. Je to fake, anebo to je nějaká časově omezená nabídka jenom. Ale jo, je od 13. do 16. Můžeš tady získat takovou safírovou vlajku. A no já to vidím, u tebe na streamu to vidím, ale to je jedno, asi to prostě nejde, nebo to musela... Seaofthieves.com, jo počkej, já musím jít na seaofthieves.com, vydrž mi. Seaofthieves.com. Jo, já ten normálně vyhladovím, protože ten bracha pomlčka, dělá ty brambory. Twitch, pomlčka, drops. Login, jo. Let's go! Ráno jsem vstávala... Můžu říct Vaškovi, ať mi taky něco pomačká. Ty vole... to jako můžeš, no. No tak no, on tobě... On tobě asi jo, ne? Hele, jako zatím mi nic nedošlo, Dášo, posílala jsi pozvánky? Ne, ještě ne. Teprve tady řeším drops, ne? Aby když už na to koukají, tak aby dostávali odměnu, já tu odměnu chci taky. Jo, Majo, protože až budeš někdy hrát Sea of Thieves, budeš mít vlajku a plachtu. No to! To potřebuješ, Majo. Nemůžeš to prodat, kdyby jsi ptala. Kdo tady ještě je? Nikdo, kdo psal do chatu. Aha, tak to jo. No, protože jinak by ty dropsy byly normálně jakoby v těch odměny diváků, když si to tam dáš a drops, takže se tam může zapnout kdokoliv, no, ale takhle, ne, no. Ale teďka jsem se to před chvilkou
jsem se já to co hraju The Sims 4 a hry od Špidle. Ale The Sims je dobrá hra. Dobré hry. Jo, přesně. Akorát bohužel tady na to nejsou žádný dropy. Ale já tam jsem jakoby připojená na jakoby s tím Twitchem, no tak já nevím prostě. Adventure. Dáme 2 až 3 teda jsme, jo? Tak. No. Closed crew. Yes. Takže už vás budu pozývat. Já chci drop na Špidlu, ty vole, to nemám. To je Špidla snad ani žádný dropy nemá, ne? Dropky. Invite friends. Jako nevadí vám, že budete vidět na tom. Na čem? No. Jo dobrý, ono to nejde vidět na streamu, když já tady otevřu jakoby ty přátelé. To je dobrý, protože tam jdou vidět vaše reálná jméno u toho. Máte pozvání odesláno. Já doufám, že mám toho správného tram drivera udolženýho jako přátel. Počkej. Pokouknu. Oh shit. Oh já, já. Shit. Jo, mám jeho špatnýho tram drivera. Tak počkej, já si tě musím přidat. Ne. Bez seka ne, jestli by to šlo. No oba dva zároveň, ty vole, stejný. Nedobře, teď člověku prostě jen tak si... Myslím spolupráce na detektivky, jako nevadilo by mi hrát hry od Špidla. Oh shit, já jsem se přidala špatnýho tram drivera. Dášo, a můžeš... Můžeš mi prosím tě vysvětlit, Dášo, jednu takovou jako věc? Jako přítelé, jak dlouho, jo? Jak dlouho s tím falešným tram driverem už hraješ hry? Já jsem mu poslala hele pozvánku do Sea of Thieves, já doufám, že na to normálně neklikne. Prej už jsem můj kamarád. Teď už tě snad budu moc pozvat a toho falešného tram drivera, co se za tebe vydává, tak můžu smazat. Prej hrál nějaký flying simulator, já jsem si říkala jako, že by si hrál flying simulator, jako jo, proč ne, veď? No. Aha, to byste se mohli seznámit s druhým tram driverem, tram. Pře... Já se dojíš ti odskočit a propití, než se to zapne. Jen tak mimochodem. No, jako můžu, no. To chvilku trvá, ono to je totiž strašně krásný. Ale první věc, kterou bys měl asi vědět, že nebezpečí je úplně všude, jo? Musíš se dávat bacha, insta, úplně na všechno. Ne, tohle je spíš takový... Hunger Games bych řekl. Já jsem tak strašně dlouho nehrál. Ty první, co musíš udělat, je vypnout si speaker, vole, mikrofon ve hře. Kdo? Tram? Máš ozvěnu, jak prase. Já neslyším ozvěnu. A za druhý tě můžou slyšet i druhý hráči. Jeden z vás má ozvěnu, teď už to píše i Maja. Another new face. That was quite the celebration when you arrived. I'm not surprised you don't remember it. The pirate lord told me to expect you. Já to mám asi nastavený. I hope you are prepared for the adventure that awaits and the danger. You'll need gold if you're to prosper. But there are ways to see to that. Kus ještě něco říct? Teď už má i rada kozenu. Across the Sea of Thieves. Here on this island. Jak já můžu mít ozvěnu, když jsem nic neříkal? The Merchant Alliance. Tak zkus něco říct, Ráďo. No, říkám teď, tak poslouchej. Dobrý, nemáš. A teď ty, Trame, máš. To počkej, dáme. Settings, dáme. Zkus něco říct, Trame. Audio settings.
as an initiation or a way to make coin. Jo, máš, zapíná se ti ten speaker. Jakože je to mluvení ve hře. No, ukazuje to bublinku nad tebou, když mluvíš. Taky. Dej si settings. Audio settings. A nebo není to u mě? A audio output mode by měl být speaker. Aha. No. Jasně, dáš to jako na speaker a pod tím je off, jakože to vypneš. Jo, jo. Tak to udělej. Takže máš speaker a off. WTF, tak jako... Crew chat output. Zkus to. Jo, teď už je to dobrý. Dobrý, jo, fajn. Jo, ale nemusíš. Hele, ale přišli jsme na to, v pohodě. Ale nemusíš toto přes to mluvit, víš, jak mluvíme přes desk, takže v pohodě. A co hudba má, jo? Je to dobrý? Já jdu otročit. Já teďka přemýšlím a... Jo, kvěčkem. WTF. Hele, jdi do sudu a sbírej nějaký věci, jo? Co potřebujeme? Třeba jídlo, dřevo? Hledej sudy. Jsou tady takový sudy a v těch sudech jsou takový věci. A my máme vlastně brigantínu. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. No, super, tak sbírej dál. Všechno se ti vejde tak maximálně po pěti. Některý... No jako jo, ne, ale... Máš jako na to jo, ty zkratky. A můžeš to dělat i myší, no. Jak chceš. Mhm. Můžeš mít jenom u sebe pět prken. A pak doběhneš k lodi a hodíš je do těch sudů, co jsou na lodi. A takhle jakoby pozbíráš z toho ostrova, co tu je. Chápeš? Jde mi, že přidali dělovky jakože v základu v lodi. Okay. Já jsem měl vypnout tady mikrofon, ale chápeš to. A není to proto, protože je to trojková? Na, jako já jsem přeházel věci ze spodních do vrchní, ale... A. Tam vždycky byly, ale... Cannonbally. No jasně, ale nebylo jich tam jakože sto. To jsou ty piráti? Jako otázka, anebo jako oznámení? Že to jsou ty piráti. To je naše loď? Tadle velká, jediná tady, ano. Taká skořapina. My ji trošku potom vyfajnujem. Dáme si tam nějaký skin. Aby nás všichni dobře viděli a slyšeli. Je jedno, do jaký tam věci truhly? Hele, dáváme to vždycky do té vrchní. Jasně, vlevo je jídlo. Jsme zvyklí. Ne. Tady je to na jídlo. No však, tu jsem dal jídlo. Tady je dřevo, tady vprostřed. Ano, dobře, počkej, tak já tam dám dřevo. Ano. A tady jsou na kanony tři a dáváme to vždycky do té vrchní. Dobře. Tak já pluju, čau. No way. Počkej, králíček. Myslím si, že bys neuplul daleko, ale nechci tě podceňovat. Stáhnu plachtu, někam to natočím, pak najdu někde, kde je tohle. Ne, kdo sebral tady toho šmejda hnusnýho. Já myslím, že Trump vzal ten plánek. Jaký plánek? Plánky z barelu se neberou, když tak. Ale to nevadí. Já nemám žádný plánek. To je bordel. Nemám nějaký dva červy. Tak co je plánek? Plánek u sebe nemáš, ten už si vzal. Aha. Plánek je úkol. Máme tady úkol na
Cruise Hollow a jsou tam 4 kostíce, dobrý, tak to není zase tak špatný úkol. Žana, žana čata. Je. Yeah. Ale zase pokud potkáš lahev, která je, jakoby jsou na ní korály, tak tu ber. Já mám v ruce rachejtli, jak ji odpálím? Musíš jít do kanonu. Ty do kanónu a pak musíš zamířit tím kanónem do vzduchu. Tak to nechci. Proč ne, vyzkoušej to, nebo jo, no ti to neutrhne prsty. Ani ruku, hlavu. Nebo... Říkáš to fakt věrohodně, Dáša. No, právě. Co, však já to říkám vždycky věrohodně, vy jste ti, co mi nevěří. Vůbec nic jí nevěřím, ty vole, když to říká tímto tónem. Ne, je to úplně bezpečný. Hem. Jak mám udělat vážný tón? Počkej. Ne, je to úplně bezpečný. Jak se ten... Nevěřím. Musíš to nahoru, no. No, můžeš v ASD anebo myší nahoru pojedeš. Jak to odpálím? Tak. Čekaj, to jde v ASD? Ne, nejde. Kecáš. V AS, jde to v A, jakoby v S nahoru a dolů. Jak to odpálím? V ASD to jde, prosím. Ajo. To se někdo učí. A už. A pak, Dášo, jak to, že jsi takovej dobrý střelec? Je. Yeah. Bylo hezký, že? A jsou i takový jako větší, obrovský petardy a ty dělají potom obrázky ve vzduchu. Ty jsem myslel někde vyhodil dole. Bylo čudat. Hele, a červy jsou taky jídlo, jo? Andrej i Pavel. Jakože jo, ale nejse to. Lol, dobré, dobré on. Teď nevíte kdo, ale že? Ha. To je jedno. Tak to není Pavel, je to jedno. A tak je to jenom první kolo, že jo? Však právě. Já jsem chcel smíchy z té jejich debaty, vole, jak měli ti tři tu debatu, vole, na nově. 3 nebo 2? 3. Jo, on už tam byl. Já jsem na to nekoukala teda. No tak on říkal, že on půjde jenom na tu super debatu. A tam byla vlastně jenom Babiš, Nerudová a Pavel, to že? Bylo v kolik hodin? To bylo nějak 8 předevčírem? To jsem byla ještě v práci. Teda to už jsem byla na cestě domů. No. Tak já nevím, já za začátku byl pro ní a pak jsem si to hodně těžce rozmyslel, vole. No ale hodně lidí si myslím, že bylo pro paní Nerudovou. Já to měl 50 na 50. A dalo fakt Paula. Já to měl 50 na 50 a kdyby vyhrála, ona nevadí mi to, ale... Ty vole, teď psala to takže stahá. Koho budete volit v druhém kole? Ano, předevčinou taky jsem chcípala smíchy, říká Maja Prej. No, jako teď ona byla šílená, vole. Čau, jak teďkom na ní vytáhli to, když psali nějaký ten test, vole, ne? Takže ona tam vlastně odpovídala pomocí taháku, co měla v tom svém notýsku. Fakt, jo. A ona se, furt vymlouvala, že ne, že ne, že to nebyl tahák, že tam má jenom poznámky. A oni si z toho kamerového záznamu přiblížili prostě ty její poznámky. Tak v těch poznámkách měla právě věci, co byly v tom testu, jo. Že prostě kdy vzniklo Československo, kdy vznikly státy na to a podobně prostě ne, a to všechno tam měla a podle toho psala ten test, tak jde do prdele. Jako já chápu, jo, nemusí umět perfektně počítat. Běž si kam chceš. Nemusí umět perfektně matiku, jo, nemusí umět perfektně fyziku a takovýhle věci, ale co se týče historie České republiky by jako prezident znát měl. Ano, měl. Když chce být prezident. No na druhou stranu, když si to vezmeš, tak chceš tam člověka, co my to sice vlastně... taky nevíme, ale my to po ní chcem. No tak ale ono je rozdíl, že my jsme obyčejní stupidní občani, kteří mají platy třeba kolem 20 tisíc. Jo. A ona chce být prezidentka té země a chce mít 100 tisíce měsíčně, tak by to vědět měla. No, aspoň když už je za ty prachy, že? No, no. Jo, ten test byl taky dobrý, to jsou můžeš jenom projít. Moje poznámky, to není tahák, jo. Řekněte někdo, dádě, že ji vůbec neslyším asi už dobrých 10 minut. Oh shit. A to jsi mi to nemohla říct, měla celou dobu vypnutý mikrofon, what the fuck? Já jenom ani nechápu.
A proč to jako nenapsala dřív? Vidím, jak jí vrbu, ale nic neslyším. Ale však se odpovídala! Odpovídala nám, ne tobě. Mm. What the fuck? A to já tady celou dobu mluvím, takový... Nevadí. Ale politiku. Ale všechno, co jsem ano, řekla... politiku stranou, ale poslouchej, všechno, co jsem řekla. Až doteď, ty vtipný věci, nikdo neslyšel. Ty jsi nic vtipného neříkal. Ale znova to neříkej, prosím. Kromě vás dvou. To je možná i dobře. Ráďo? No? Říkala vtipnýho. Všechno! Všechno bylo vtipné. Musíš souhlasit. Všechno bylo vtipné. Všechno bylo vtipné. Ještě teď se směju. Hele, co budeme teda dělat? Dáme nějakýho Goldhordera na poklad? Jsi upad, debile, ne? Ještě nevím ani, jak se tady mačkají tlačítka. Jo, dáme Goldhordera. Tak jo. Ale nevím, jestli to nemá vybrat Tramdraver, protože on bude mít lehčí, bude mít těžký. Jakože Goldhordera těžkýho nebudeme mít. No, jak myslíš? To je všechno, já myslím, že to nahoře aspoň bouchne. To je pěkný, ale to jsem ještě neviděla. To je pěkný, no. Takže Trame, pojď za mnou. To jsou já, takový tam malý děti, jak držíš v ruce tu tyčku a jenom koukáš, jak to dělá. Strašně jsem se nasmála. Čemu tady ten chlápek je jeden ze tří nejhlavnějších lidí na těch ostrovech. No. Patří k Goldhorderům. Ano. Ne, díky. A když tak si s ním promluv, Erkem, a dej tu úplně první vrchní možnost. Otevře se ti taková nabídka. Jediná možnost je něco koupit, no. Já tady mám jenom počáteční úkol za nula, jako jo. Jo, tak ho vem. Uděláme ti ten počáteční úkol za nula. No. Jsem ho vzal. Já když tak potom taky vezmu. Já to mám dát do toho stolu v té lodi někde, že? Aha. My ti to jak kdyby odsouhlasíme a... Co já mám za questy vůbec? Já mám jenom Legend of the Veil. Jeee, pojď se ještě na něco podívat, chceš něco vidět, Trame? Tohle já vždycky ukazuju všem těm novým lidem, což jdou s námi. Tak, dal jsem to na ten stůl. Pojď se mnou. Okay. Do hospody. Jo, tam seš. Hele, a fakt tady jsou hodné sirény, když spadneš do vody z lodi, takže plaveš za tím jejím modrým světlem a ona tě teleportuje na loď? Jo. Hele, potom žebříku jsem se snažil už vyšplhat a vždycky spadnu na zem. Jsou hodné, ale ne všechny. No a zase jsou hodné. Zmáčkni F a jenom myš drž nahoru. Aha. Zmáčkni F a jenom dvojitý V. A já celou dobu držím Včko a skáču. Tak jo, tak to je pak jednodušší. Tak, a teď parkour trošku nahoru. Dobrý. Tak hraj. Tak, pojď si stoupnout ke mně. A koukej tady dolů na podlahu, mezi tou lavičkou a stolem. Počkej, mezi jakou lavičkou a stolem? Koukej! Mezi lavičkou a stolem. Je to ono vůbec? Jako mezi tím kulatým stolem a tou lavičkou v levou zdi. Jo, koukej. No koukám a nic nevidím. Na tohle si počkám. Proč to nechce jít? Pojď sem ke mně. Pojď řeči sem ke mně. Tam kde smíte stát. Pojď sem ke mně. A nebo to nejde, protože to je Trump. Já jsem u toho. Ne, to jde vždycky. Vidíš tu podlahu? Už vidíš to? Já už ho vidím, no. OK. Co tě odemkne po několika tisících odehraných hodinách? To zase tisíce neblázně. Že to nikaj nevede. Pojď tudy, ježišmarja. Až budeš pirátská legenda, tak si tu budeš moc otevírat sám. To je skvělé. Myslím, že tolik hodin tady nestrávím. No. Mám jít s váma, nebo teď, co tam budete dělat? Piráte, tak... My tam budeme mít romantickou scénu. Jo. Jestli chceš trojku, tak se přidej. Ne, to je dobrý. Aha. Osahávačka, pojď tady dál do jeskyňky. Mě to načítá ještě. Už jsem tu. Takový dvojsmysl, že pojď tady dál do jeskyňky.
Takže tady máš takovouhle jakoby tajnou base. Mrtvých pirátů, kteří ti dávají různý úkoly. Třeba tady u toho pirátského krála si můžeme koupit nějaký to je na těch ohnivých, to já nechci. Už máme pudlo. A Ténovskou. Hele, vezmeme si i vlajku Aténu. Apple Bob se začátku, ne? Dobře. Pojedeme bez vlajky. Okay. Tak se můžeme vrátit. Zase tou samou cestou. Zaseknu se o první kámen, tady nic není. Přesně. A ne, pak tam, divíš, se nic ne, tam se neobjevil průchod, dokud tam nepřišla Dardule dolů. A pak se divíš, že vždycky v každé hře, vole, nenajdeš ty secrety, protože, vole, první kámen zasekneš se, tady nic není. Tak jo, já jsem zpátky teda. No já taky. Můžeme jít na loď. Jenom to jsem ti chtěla, víš, jako... Můžu si zlomit nohu, nebo tak něco? Jo. Můžeš, když skočíš z velké výšky. To jsi tam dal ty už? To tam dal Trame, já jsem to odsouhlasil. Okay. Když dáš kvéčko, Trame, držíš ho a dáš mezerník, tak... Počkej, co? Matek. Co? Zopakuj to. Když dáš, stiskneš kvéčko a držíš ho, no, tak tam máš takové kolečko, ano. Tak dej mezerník. No. A máš tam jak kdyby mapy. Jednička, dvojka, no. No tak dej tu jedničku. Já jsem vystřelil, vole. Na to jenom najeď myší, ono si ti to automaticky vybere. A máš mít tuhle mapu v ruce? Ano, mám ji. Super. Tak. Ano. Taky jsme se naučili otáčet. Tady jo, tady jo. Ano, ano, to je ona, ano. Ano, ano. No, tak ty jako pirát potřebuješ vědět jednu důležitou věc. Že se orientuju podle toho, jak to vypadá. Ne. Křížek. Co znamená křížek? Křížek znamená poklad. To potřebuješ vědět. Nic jiného tě nezajímá. A aby ses podíval na tu mapu, tak musíš držet levý tlačítko myši. No a tady máš velkou mapu. Na naší lodi a musíš najít tu, ten ostrov podle té mapy. Tuhle. Chápeš. Takže hledej ostrov. No, asi ho mám. To začáteční by mělo být blízko. A musíš podle té mapy, co máš v ruce, najít ten samý, jakože tvarově a tak. A jak otevřu zpátky tu mapu? No, kolečkem jenom kroutíš. Dáš F-ko a kolečkem kroutíš. Nevytahuj ten meč na nás tady. Jsem si ho chtěl na tebe vytáhnout. Tak. A teď dáme... Teď počkej, ale jak chci vidět tu mapu, kterou hledám? No tak já ti tady ukazuju, ne? Koukej. Stojíš za stolem, nevidím tě. Tohle hledáš. Mělo by to být blízko od naší lodi, ten začáteční úkol. To už jsem moc daleko. Podle mě. Ona se nemůže orientovat podle toho do E3-4, co tam má Dardule na té mapě? Můžeš. No to tady není. No jako ne. Dašo, nepleť ho prosím tě. Je to blízko naší lodi. No ne úplně až takhle blízko. Musím asi tam jakože doplout. Taky divné vajíčko. A už ho nebudu trápit tím testem, dej mi to. Drž hubu, já to najdu, vole, jdi sbírat suroviny. Máme všechno vybrané. Na tom není ono, teď to není tomu ani podobný, jo můj bože. Ticho buď. Vypadá to jako leknín. No ty jsi leknín, vole. To jsou sopečky. Na. Byl zelený ostrov. Dobře, takže... To bude kousek od lodi, dáš, jo. Ty vole, řekl vedle lodi, vole, a pak jedeš na druhou stranu mapy. To bude někde tady. To je ono, ne? Tohle. Barnacle Cay, ano. Tak, a poklad je někde tady. A jak jsi tam udělala to kolečko? Klikla jsem na to myšlí jenom. Můžeš to kliknout, jestli chceš. Ha. Takže jakým směrem teda, že jedem? Severo, jeho zachpado.
Záchod. Jedeme na severojihozáchod. Mezi VN. Mezi VN. Mezi dvojité V a N, jasně. Northwest. Yeah. Jedem na Northwest, super. Kolik to stojí na Steamu? Tyhle asi 900. Ale když je to ve slově, tak to stojí asi pod 5. Chceš kormidlovat? To je kotva. Tak táhej kotvu. A přes Microsoft to stojí asi nějak podobně. A je úplně jedno, jestli to stáneš přes Microsoft nebo Steam, můžeš hrát. Jde to kolaborovat. Dardule, řídí nebo nabouráš, vole? Já neřídím, vole, řídí Radek. Já budu dávat plachtu. To nechci, to chci. Dej plachtu, utramé. Však už udávám, vole. Dáša, nemusíš jí dávat tak nízko, já pak nevidím nic. Jo, teďka jí trošku zvedím. 9, si děláte prdel, co? Však to je dobrý náhodou za 900 takováhle hra. Žádná jiná taková krásná pirátská hra. Jo, přesně. A máš tady i referenci na Piráty z Karibiku, jo? Kdo si stěžuje na tu cenu? Já bych jenom rád upozornil, že třeba Hogwarts Legacy bude stát 40 euro. Teď to je skoro to samé. Navíc je to jako to... multiplayer, jo? Jako ty vole, co by si chtěl? Všechny lodě, co tady potkáme, nás můžou potopit. Je to úžasné. A hlavně, když to neumí nikdo hrát, ty začátečníci. Díky! Něco jako ty ve WoWku. Tramé základní nepsané pravidla, jo? Tady na lodi jsou takový lucerny, když jsou vyplý, znamená to, že nechceš PvP. Ne. Když jsou zaplý, to znamená to, že chceš PvP. Ticho, nevnímám tě, řekl jsi, že to není důležitý. A máme před náma loď. Ne, já jsem řekl, že to jsou nepsaný pravidla a nevidím před sebe, Dášo. Jako třeba ty. Já vím, je tu i Kraken. Jo, ano, je tu Kraken. Je tady Kraken, Megalodon. Kostíci. Jsou tady různý víly a mořský potvory. Vlastně všechno, co se hejbe, tak je nepřátelský. A máš i podmořský ty. Dášo, kde to je? Já nevím. Nikdo to tady nehlídá, Tram se tady střílí z lodi a láká tam toho týpka, co jede naproti nám. Je to nalevo, na V. To nedělej. Ty jo, málem se vypadl z lodi. Na dvojité V? Úplně na dvojité V. Dobře. Je to tam asi úplně nalevo. Já jsem si říkal, že jsem dobře. Na dvojité V, no. Vím, o co jde. Jo. Hele, tam je potopená loď před náma. Jo, to jsme se opakovali oba dva, my. Že jo. Spolu. Crazy, skápeš. Že jo. To je před náma je ostrov. Je ostrov. Ale i potopená loď. Já tam žádnou potopenou lodi. Tam lítají takové ty zeleno-červené ze spod paprsky. To není. To je epic. Jako je to potopená loď, ale... Ale... je tam epic a ten epic, s tím epicem tě vidí všichni na mapě. Na mapě, no. Jdou po tobě, jo. To jsem postřeh. Mají hlad na tebe. No, já jim dám, vole. Připravte se u kotvy někdo. Připadává, že tam seješ lodě, objevuješ lokace, jsou tu i tajemný místa, jo, a máš i podmořský světy. Já dám kotvu už. Můžeš, jo. Ona trvá díl, takže jo. Dobré. Dobrý parking. Tak. Jak jsme tady? Pomalej tu plachtu vytahovat nemůže? Nemusíš to vytahovat. Kde ono to je? Jo. Plachty nech sundaný, kdybychom náhodou potřebovali rychleji utéct. A jo. No. Mám pro to dojít, nebo mám nechat Trama, ať si pro to zajde? Moc se chodí, asi plave. Asi jako jo, no. Hello, Mr. Kostík. Vole, ty necháš pro to jít mě, však já tam budu půl hodiny chodit kolem toho. Ono tu je, myslím, ostrov i ve tvaru lepky, ne? Nebo co? Jsou tady ostrovy, které jsou označené lepkama ve vzduchu, jakoby mrakem. Každý ten mrak má různý oči. Zelený, modrý, nebo žlutý a červený. A to vždycky určuje, jakoby, jak jsou silní ti nepřátelé. A nebo červený se třema rýhama na lepce.
Ten je nejtěžší. To je speciální a ten je nejtěžší. Tam můžeš získat takovou ohnivou lepku, která se dá prodat třeba za 30k. A když máš Reapera, tak to dáš i za 70k. Je to hodně drahé. Dám ti napovědu, Trame, je to někde u mě kousek. Lidi potom strašně hodně jakoby baží, když to nehraješ třeba se stejnýma, že se domluvíte a snažíte se připojit na jeden server. Dáš zase kvéčko a pětku, nebo teoreticky stačí, no, kvéčko a pětku. Držíš kvéčko a dáš pětku. Měl bys tam mít lopatu. Vyjde tu RTXko. Když držíš... Nevím, jestli je to otázka, ale nevím, jestli tu dá. Možná. Měl no, dobře. Starvěc. Zkus se nějak zorientovat. No to se snažím, kdybys do mě furt nehučel. Radek, učitel? Jako... No tady... Já tě nechci trápit, ale... Jo, jako je to tam, no. Kde je? Dášo, pojď mi pomoct. Vole, ty to mě... Tady je ten epický kosťák, nice. Nemá to záč. Ooooo! Prej, teď jsem na lodi, seru na tebe. No, dobrý, Trame, našel jsi to. Zbírám, jestli půjdu se připravit do práce, tak ahoj. Co s tím mám dělat? Ahoj, to se ještě hodně kopává, jo. Já děkuju, že jsi přišla. Jo. Tak je to vykopaný a teď to vezmeš. Fkem. No. A odneseš to na loď. Jaký máme lucky. To jsme nikdy tyho nezískali hned taky ze začátku. Jak toho kostíka, co jsem teď zabil, jsme potkali asi po třetí, kdyby jsi to hrál. Na to zvýšili šance asi, ne? Podle mě nový hráč to potká na ostrově nebo tak něco. No a ty jsi mě na něho nechal ani podívat. Ne, kámo, to nemůžeš, protože to musíš zabít hned. On uteče a po 20 sekundách jak kdyby zmizí. Mm. Takže buď rád, že máš ty ancient coiny. Jo, to skupej za reální peníze ty ancient. Kam to mám vyhodit? Dej to tady někde do lodi. A jak se to vyhazuje? Xko. Takže za to vůbec nemusíš utratit ani korunu za to Sea of Thieves. A to nám tady pod schody, jo? Ale žádný skin ti v Sea of Thieves nepřidává žádný damage. Žádnou obranu nebo něco takového. Počkej, tam mám hovor z práce. To neber, to je zlo. No a my už žádný jiný úkol nemáme, takže... Pejtujte. Tan, tarantantan. Počkáme na ní asi. A že ty to tam zatím hodit můžeš, ne? Hele, jak moc si věříš? Věříš si hodně? Vůbec, jsi blbej. Prči, zde je práce tady. Okej, v tom případě... Proč tady je furt nějaký papír? Jsem tam volil. To je vote for cancel, počkej. No, proč, ahoj. Proč to tam je? 5, normálně v 5. Jo, on to asi chce dovíct zpátky. A kdyby jsi nebyla jistá, tak se podívej na dveře, tam to máš i napsaná. Tak jdem zpátky. Jo, jasně. No, tak jo, tak pojď. Normálně vem a odepiš. Prostě rovně poplujeme. Všechno to vem a odepiš. Vem si to domů. No jasně, no, tak prostě co budeš chtít, tak si vem domů a zbytek prostě hoď do bedne pekařovi a nebo to vyhoď. No, tím se nedá nic dělat. Jo? Tak jo. Jo. Ahoj. A jak můžu jinak vidět mapu, ať ti řeknu, kam pluju? Musíš dolů zajít. Takže jenom k ní, jo? Ano. Aha. Ve dvou máš menší lodičku a tam je to jak kdyby lepší. Tam se může dívat i ten, co kormidlo je na mapu, ale tady to bohužel nejde, no. Tak. Jinak, Dášo, co kdybychom zkusili valut? Jo, pojďme na valut. Ale musíme prvně Tramovi splnit ten úkol pro toho Goldhordera a on potřebuje odevzdat tu bednu tomu Goldhordrovi, takže... Jo. Prvně tady do outpostu. Ale není ten úkol už splněný, to nemusí odevzdat. Ne, není.
Dole ano. Právě, že tam je, že odevzdej bednu Goldhordrove. A jo, takhle. Až přímo, až takhle. Ano. U jakéhokoliv outpostu, dokonce mi to jo, tady... Jo, to byl otazník, jako jestli tu jde RTX, hele, nevím. Je to možný, že asi možná, jo. Ale já to tady nebudu mít ukázaný, si myslím. Jinak je tady mechanika jako vítr a když ty plachty otočíš jakoby po větru, jo, tak jsme rychlejší. To jsem postřeh. Já myslím si, že proč by to tady jako nešlo, že to RTX. Nevím, musíš se podívat, zkusit se podívat na internetu. Že tady v nastavení tomu vůbec nemám ukázaný, ale možná to nemám ukázaný kvůli tomu, že nemám RTX, že? Já mám tu bednu. Pod schodama. Jsem taková teďka trošku zmatená. A jsme na tom samém ostrově, takže to zanes tomu Goldhordovi, víš kde já. Jo, kde jsi vzal ten úkol? No já nevím, kde jsem vzal nějaký úkol. Vedle tebe jsem. Tady. Jde to tam někomu odníst. Vem tu bednu. Kdo jiný si tu bednu od tebe nevezme než Goldhorder. A ten Goldhorder, jak jsem ti ho ukazoval? Ty jsi mi ukazoval Goldhordera? No dobře, no. Goldholder bydlí ve stanu, protože šetří až na tolik moc, že prostě raději je bezďákem a hrabe peníze. Tak to chápu. To je na ultra grafika. Tohle není určitě na ultra. Tady já. Sell, jo, prodat. Čekaj, kde to je tady grafik? Ne, to měl jako gift, common. Jako dárek. Mám to jako common, rare, no. Legendary, mythical, hotovo, a to je všechno. Nevíc můžeš mít mytický. A to asi vypadá potom takhle. Tak jo, tak s ním ještě pokecej, jestli si ho můžeš nějak vylepšit nebo získat další úkoly. Jo, já jenom zabiju psy. A pak... Takhle. A pak se vrať na loď. To se v tom nějaký moc velký rozdíl není. Mám tu nějaký tři úkoly, všechny za nula. Na ty prkna. Tak nějaký klidně vem. A teďka já to třeba snížím, jo? A proč mám brát za nula? Já nechci brát úkoly za nula. A teď mám common. Jo, není to o nic moc, jakoby to. Nejde to o nic moc vidět. Kam poplujem? Mi to přijde. Mají to dobře udělané. Teď, to je další úkol. Žádný rozdíl. Na jaký? Protože mají to strašně dobře udělané. Takže to může pustit kdokoliv a je úplně jedno, na jaký detail. Budeme najít skrytý trezor s penězma, když mi to odsouhlasíme. Ale, co tě ještě rád, že zapomněl jako důležitého říct, to mi nevíš skoro nic. Že... Je to hádanka logická. To nevadí. To dáme. To ti neřekl. Dostali jsme kompas, podle kterého musíme plout, takže... Jako ono to není zase tak hádankovitý. Tak já se podívat... Na SE nebo EE. Na E. Však podle kompasu jedeme, to je jedno. Hledáme mapu, ne? No teď jsem říkala jako podle kompasu na A. Co? Podle kompasu na SV? Jo. Tak to je přímo za tím ostrovem. Akorát musíme obeplout, bo já neznám technologii, která proplouvá skrz. No, já koukám na tu mapu dole, pardon. Ne, já koukám na kompas, kde to je. Já koukám na tu mapu dole podle toho, jakoby kam jedeme. No, když... Ano. Za ten ostrov, tak jak říkal Trump. A co jako? Ne, teď jde se, bo vezmu mačetu. A to nechcete, ať vás popíchám, ty vole. Tyhle z té hry. No to fakt nechci teda.
Není s Ráďou ani jediná chvilka, kdybychom se u téhle hry nepohádali. Nechceš? Co, to není pravda. Nechceš opíkat? You are lying. You are lying that you are lying that we not fighting. Necháme je tak. Hele, klidně můžeš otočit ty druhou plátku, dáš. Trošičku vpravo. Třeba napít jako. Můžeš, já jenom říkám, že klidně můžeš otočit. A necháš mě napít. Ježíš, furt tu musí vyskakovat dole nějaká chujdovina. No pičo, 30 jich tady vyskočí, vole. Hraješ to poprvé, oni ti dávají nějaký rady typy triky. Ne, je furt něco level 2 a tamto a něco golden něco, vole. A... Jo, tak to expíš, ne? Zdeně k hovnu. Není, dostáváš potom lepší úkoly a větší odměny. No. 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 Kdybych mohl levlit, že třeba můžu nosit pak 10 dřeva a podobně, tak by to bylo rozlepší teda, no. Ta hra je takhle udělána, schválně. Je to nevýhoda jak pro tebe, tak pro tvý nepřátelé, není tady žádný damage, nic takového. No počkej, oni ti můžou rozbít loď, ne? Můžou, no. A potopit. Ale ty jim taky. Ale ty si no. Můžeš opravit, aj. Takže tu je damage. No, ano, jako... ale nemá, není to jako ukázaný damage, chápeš? Jakože třeba... máš pistolku a máš na ní 1000 damage a pak máš pistolku a máš na ní třeba jenom 200 damage a takhle, to, na to se to nepočítá, prostě jaký skills to máš, takový máš. Takže když tě někdo zabije, můžeš maximálně tak brečet, protože jsi nebyl dost dobrý. Destruct. A kam vůbec plaveme? No podle toho kompasu, že jo, co jsme dostali. Já ho nemám. Máš. Dáš kvéčko, mezerník a na jedničce se máš kompas. Tak se ho vám do ruky a ono ti to ukazuje šipka. A je tam takový klíček, který se otáčí, jakože mám kompas od Gold Hordera. Co je na třídí to lano, že můžu kliknout F-ko? Nebo se tam mohu vyřádit. Nemůžeš tady stavět žádný lodi, můžeš se maximálně měnit skiny na lodi. Možná to je ten ostrov před náma. Vypadá to tak. Maybe. To tak jakože... No just tak nějak maybe. Jakože k němu, k týž pičce. Jo. Nebo to bude ten malinký, no. Ano. Tam zase lítá nějaké takové ty červeno-zelené. Jo, to uvidíš hodně krát. Proč? Protože tahle hra je hlavně o pirátění a ne o stavění lodí. Což je jako škoda, že by si ji mohla vylepšovat. Jakože myslím si, že máš hodně práce no, s tím. No, abych tě zastavil, jo? Ty si tady můžeš dávat různé věci a uspůsobit si tu loď tak, jak... No jo, mít, ale jakoby. Tak to je jenom dekorační. Ale on myslel jako stavění lodí, chápeš? Jakože můžeš, že každý si postaví svůj vlastní jako loď. Ne, model je stejný, ale můžeš si to upravit prostě jak jenom sám skin, no. Chceš. Nedy tady máš i ty věci, co můžeš přidávat, bedny, no, takový ty vlastně. Vím, to je. Jsem u... Bude tady v tom zálivu asi, no. Tady v tom prťavém, ano, no. Můžeš si sem přidat bedny, ale jsou to jenom dekorační věci. Řekni mi, kdy mám dát kotvu. No, skinem, prosím. Ještě ne. A teď? Teď můžeš. Ale musíš to pustit. Já to chytil. Já to chtěl, jeden. Já to chtěl zmačknout, ty jsi zmačkla dřív jak já. Tak jo. Teď musíš podle toho kompasu, podle té šipky. A tam, kde se to začne točit, tak tam budeš kopat. Uh-huh. On se bude jakoby kousat, protože jsi blízko. A na tom správném místě se ti začne točit. Tady. Jo, takže kopej. Takže kvéčko, lopatu. Erem, kopáčuj. Mám tu dopis. Tak kopej. Já nemusím kopat, já už můžu dát VF-ko. Jo.
Co s tím? Ale máme tady nějaký trinkety. Když tak to vezmi a jdeme. Ten dopis tak je část mapy. Aha. Tam jsou slípky, nemůžeme si vzít ty slípky sebou? Můžem je vzít buď do klece, ale to bohužel nemáme, anebo je můžeš zabít a vzít si jejich maso. A upít z toho. Ono to je docela dobrý, to slepičí maso, actually. Jo, můžeš si zabít tu slepice. No a počkej, a na co vůbec sbírám to jídlo, když tu nemám žádný hungry bar? Nic prostě. Máš? Nemám. To ti to v životy. Máš životy, když... Já je nevidím. Ty něco zabíjí. No zatím ne, protože máš plno, ale... Aha. Jakmile ti něco hitne, tak... Aha. Necháme to tady. Já teda tady na poličku. Já se tu ještě podívám, jestli tam není něco k jídlu. Teď jsem tam vybral ty dvě česty, tři. Jo. Nevezmeme ty slípky, neupečem to? No co, máme do sídla, ne? Čo? Jo. Takže na loď máš levely a podle levelu a peněz si pak vylepšuješ loď. Takže máš základní loď, třeba na levelu 1. Ne, loď se vůbec nevylepšuje, ta nezískává XP. XP získává jenom tvoje postava, kterou máš. Ale našla jsem story. Co mám udělat s tím kouskem mapy? Hele, zatím nic, potřebujeme najít kousek mapy, kde je křížek, prostě takže aha. Jdeme podle kompasu. To je jako hráč. Ten kompas nás dovede k víc kouskům té mapy, jak kdyby. Čím víc levelů máš, tím máš lepší questy, větší takže odměny. Takže rovně, můžeme zvednout kotvu. A za ty lepší odměny vedám. A ty peníze, co z toho máš, máš lepší skiny na tu loď a líp vypadáš. A pak podle té lodi, co ty si postavíš, tak třeba ostatní hráči se tě i bojí. Protože už vidí, kolik máš zkušeností. A jako třeba nechtějí do tebe útočit. Takže ono to občas je jako dobré jako to. Ráďo, zrychlí, zapni motory, ne? Jako výstraha. Jo, už otáčím plachty na správnou stranu. Nebo jako bait. Nebo hoď Dardulí do vody, ať kope nožkama za lodí. To by moc nepomohlo. Ne? Ona je pomalejší plavec, to by se nechala táhnout spíš. Aha. Ona ani neví, prosím tě, jaký jsem plavec. Tady něco vlíká ve vodě, já to chci. Já jsem byla ve škole delfín. Ne, ten malinký poklad je kdyby po potopený lodi, ale tam bývají jenom blbosti. Tomu valutu se to nevyrovná, tak to řeknu. Tady ti můžu ukázat, co tady vlastně jakoby máš za ty expy, takže máš tady nějakou tu reputaci, u každé společnosti si vylepšuješ svoji reputaci. To znamená, máš tady nějaký příběhový nesa, co se tomu říká telltale, jo. To asi bude na tom ostrově, co? Collaboration, Piráti z Karibiku, jo, z David Jones to je. A tak, máš tady nějaký. Stačí se to tam, ta ručička. Jo? Jo. Pak tady máš... Mám dát kotvu? Belgrad, co jsou takovýhle jako Seaforky, Treasury, Ashen Treasures, to jsou takový celkově, co ty zbíráš jako achievement, kolik si čeho se dal. Třeba Ashen Trestek a tady si od těch vybíráš různý ty achievementy. Dostáváš do toho potom takovýhle ty mudrý kojiny, který vlastně ty můžeš utrácet za lepší mapy v té hře. Což znamená, že za to dostaneš lepší předměty a všechno. Goldy a tak. Jo, jakoby... Au, tohle bude bolet, tak to bude nejde. Já nemůžu vyskočit ven. Ale vy nejde dělat poklad, tak já tady aspoň se sbírám věci. Co na pláži. A zase tam budou trinkety, tak mohla si taky, ale to nevá se. Víš, že jste dva. To je tak divně škoda. Může být nahoře? Jo. Potom každý tý... můžeš být pod tou companies, což je jakoby treasure. Ale ne. Čarodějky jako ty lepky a pak máš... jakoby cestovní a tam... Třeba převážíš zboží a tak a tohle. Je to fakt jako toho je strašně moc. Jo, ono se to nezdá. Co to bylo? To byl výbuch, tady byly kostíci s barelami. Tady jsou taky kostíci. Mám takovej dojem, že to je nahoře. No já jsem někde na. Au. Už vidíš životy?
No něco jo. Máš jídlo u sebe. Hlavně ne syrový maso a červe. Aby se z toho pobléš. Doslova pobléš se v té hře. Jsem asi umřel nebo něco? Jo. Jakože... Jsi u Ferryho, Jonesa. Jsi u Ferryho. Jakýho Ferryho, vole? Prostě jsem nad svým tělem lítám, nebo co? Jo. Tak budeš teprve u Ferryho. A za chvíli uslyšíš jenom... Mám to. Tak já to vykopu, sejdem se na lodi, jo? Jsou tam nějaký trinkety? Ne. Máme další kompas. Máme už ukázáno. Nemáme. Ne, ale už bychom teoreticky mohli vidět, který to je ostrov, ale... Potřebujeme tu sošku ještě vykopat, že? Mě by zajímalo, co mě zabilo. A jo, vlastně, my musíme... Počkej, ne, nebo jo, nebo ne, nebo... No potřebujeme tu sošku otevřít tu jeskyně s tou soškou, my musíme vykopat. Jo, my vlastně vykopem tu sošku, že jo? A potom podle té sošky zjistíme, který to je ten. Já myslím, že můžeme asi vyjet. Ne, on je furt někde tam. A se vrátím, nebo? Nepočká, protože jsem se na něco ptala, jo, zase neodpovídáte. A co? Na co se ptal? Proč jsem umřel? Na co jsem umřel? Co mě zabilo? No kostíci. Čak na jeden hit, vole? No tak když se nenajíš? Teď já jsem měl skoro plný život. No tak nevím, proč se to zabilo to, na jeden to znělo, hit. To znělo, jak kdyby, to znělo, jak kdyby mi na nohy dopadla dělová koule, vole. Tak je to možný. Barelista podle mě. Barelista. Hořel jsi? Vybuchne... Nehořel jsem, těžko. Jenom jsem slyšel výbuch a najednou jsem ležel na zemi. Když u tebe vybuchne barel, tak se mrtvej instantně. To je instakill. Když ho přitáhneš harponou, tak se taky mrtvej. To je instakill. Tak jedem. Říď a bude říď. Říď a bude říď. Ty se zatím můžeš opít, Trama. Jo, myslíš si, že je to dobrý nápad, ten může v té vodě. Proč mě to ukazuje furt tady do toho ostrova? Neukazuje, to bude dál někde. Jakože ukazuje to na něj, ale není to. Mně se nástroj. Pojď si se mnou zahrám. Myslím. Dej kvěčko. Počkej, ječmím na ten kompas. Trama, vem si flašku a opíj se, prosím tě. Řádu. Proč? Já nebudu opíjet, vole. Protože a něco drhne ta loď, ne? O dno trošku. Myslím si, že bychom mohli opravit loď. To je Radkova speciální. A ty nemůžeš plout dál od toho? Počkej, kde Božu. Je ta díra? Tady nikdy není díra. Ale teď nám jo, tady. Ale proč? Stejně mě ten kompas furt naviguje zpátky do toho ostrova. To a jo. Ty jsi to nevzal, vole. Vzal, teď máme dvě části. Ale tak já tam jdu. Tak tam bude ještě možná třetí část, nemůžou být dvě na jednom ostrovu. No, nestává se to, ale... Já si jdu spravit ty díry, no. Však jsem opravila jednu díru. Jo, v pohodě, jdu. Tam není víc dír, ne? Ta moje postava je úplně marná. Proč? To bych vyskočil i já, vole. Já tam chci vylézt, ale... No, to je pitka, vole. To je na tom druhém, táma. To
to bude nahoře, ty vole. Jako to skákání tady taky není vůbec nějak jako úžasný. To je dobrý parkour, no. A máš hodně misí, které jsou jako parkourový. Je to dohá jako tam střílí ten ohňostroj. I vy jedni čupky. Zkus střílet. Vola! Jsem našel zlato. Nice. Dáše, potřebuješ pomoc? Nebo trama? Jo, bo jsem úplně kajsi v píči, nevím kaj. Někde ve vodě. Když se vezmeš svůj vlastní kompas, tak loď je na S2TV od toho ostrova. Mě to ukazuje tam, já musím úplně ještě nahoru. Potom jdeš. Jo, to je nějaké zvířátko, to je pašiček maličký. Ahoj. Hlavně ho nejes. Tvoje, připadám ti jako nenažratý. No, ale... Nejezu. A tady je nějaká malba. Jak tři kraby zabijou člověka. Nadvláda krabům, vole. Nikde nikdo, já se rychle odskočím, hned jsem tu. Já tady můžu vařit. Další zpráva. Ok, sebráno. Enemy here, proč píšeš enemy here? Já nevím, já jsem něco pomačkal, vole. Ani nevím, co jsem pomačkal. Aha, už vím, co jsem pomačkal. Tlačítka. Říkujeme, že to je zbyt. Nevypadá to zase na jiném ostrově. No. Je to na jiném ostrově, už. Ježišmarja, co to je pomoc? Co? Tu nějaká hnusná příšera, co má hlavu, co vypadá jak, vole, něco. Na mě blije. A neblije ještě nahoru? Ne. To je nějaká příšera. To já jdu do piči, to tady já budu, vole. Neznám žádnou obličí při... Jo, už vím. To jsou ty mořský obludy. No, to vypadá jako nějaká mořská, teď si zase zahrabalo, vole. Jo. Jde po tobě furt. Vražovu. Já jsem teďka přemýšlela, ty vole, dubly z těch postav. Ale však ho nejde zabít. Asi jsem ho zabil. Ne, on se jen vypařil a nic po něm nezůstalo, to není fér. Jsem tady. To brzo. Ale mě kvůli tobě zabili, víš, protože jsi tu nebyl, tvoje vina. Aha, já nesu výsledky. Výsledky čeho testu? Vyhrál to Petr Pavel. Ale jenom o kousíček, takže bude druhé kolo, prejže. Tak druhé kolo by bylo tak či tak. Jo, no. Jako, jo, no. Kdyby měl jeden kandidát třeba 70% hlasů, tak no, musela by to není. Být naprostá většina, no, ale to se nestalo snad ještě nikdy. Jenomže teďka ty hlasy, co byly jakoby u jiných těch voličů, jakoby u jiných teda těch kandidátů, ne voličů, tak se teďka budou všichni soustředit jenom na toho jednoho, že jo? Ano. Tak já doufám, že ne na generála, vole, který umí jenom nepalčit. Teď to bude na nože. Krame, ty budeš volit Babiše teda? Si píše. Jedině. Fialou nasazeného, vole, generála, který umí jenom válčit, vole,
a i tam nebyl žádným přínosem, tak rozhodně volit nebudu. Kdo mi to tady rozhýná? Já to máme, chci! Máme tu mapu už? Jo, se čeká jenom na tebe, až popluješ. Až se to ukazuje na tenhle ostrov. Ne, to ukazuje za ne, ten ostrov. Ne, neukazuje za ten ostrov. Jo? Dobře. Jo, teď jsem to celý obíhala jak idiot. Zatím, že ty jsi šel, vole, pro papu. Jdi pryč od toho. A na záchod. Jo, ty chceš kormidlovat, tak jo, jo. Proč ne? A vy mi budete říkat kam? Doleva. Já vím. Ale jak chci být kousek dal do ostrova. Ať po mně Dardule neřve. Že ničím loď. A já nevím. Speedex. To neužím. Full sails. Full sails. Ještě trošku doleva. Pořád doleva. No jenže já vidím, že tam je nějaký UT za plachtu. Stačíš málo doleva. To je naplno. No dobrý, v pohodě. Ne, nech to tam doprava. Nalevo. Jaj. My to objíždíme. OK. Jak objíždíme? Jako tenhle ten kamenný blbenec objíždíme, jo. Ale byť teoreticky pleje dobře, když... Tak se ale dohodněte, buď mám točit naplno doleva, nebo rovně. To je jedno, rovně. Víš co, tak se to jak chceš, ty jsi kormidelník. Doprava. Koukej, jak Radek prostě nemůže vystát, že je kormidelník někdo jiný. Ne, mě jde jenom, o to, že prostě... Máš navigovat, kam mám plout, vole? Jo, v klidu. Trošku doprava. Tady je tam malinký ostrov před náma, tam je napravo, jak ho vidíš. Tak doleva nebo napravo? Doprava. Dášo. Tak jako díváš se na ten kompas, nebo? Říkám, že to bude tamhle ten malý ostrov, co je napravo od nás. Ano, a ty z Radku řekl doleva. Ne, doprava. Furt říkám doprava. Tak, ten, co je skoro před náma? No, ten mrňavej. To, to mohl být teoreticky. Já tu vidím mrňavých věcí. Ty tu nevidíš nic. Udržujte kurz, kapitáne. A vůbec kapitán by měl vydávat rozkazy. Doleva trošku. Trošičku doleva. Vidíš, jak ti tady svítí tenhle ten čudlík nahoře? No. Tak to je, že jedeš rovně. Když to necháš otočený nalevo nebo napravo, tak ti to pořád bude zatáčet. Mhm. Takže nekonečný kruh. Super, tak já to dám plno vlevo a budem se točit. A budeme mít kolo točit. To není pravda, nekonečný kruh to není, dáš, ono se to zasekne v jednu chvíli, jakože točíš maximálně doleva nebo maximálně doprava. To jo, ale ta loď bude furt točit doleva, doleva, doleva. To jo. Je to ten ostrůvek? Asi to bude ten nalevo trošku, no. Ten prťavej. Ují. Bývá tu někdy trošku klidnější to moře? Jo. To je klidný. Počkej, až bude bouřka. No jo. Boha jeho, ještě toho trochu. Bouřka je teďka přímo nalevo od nás. Ty tmavý mraky dávla, jak jsou. Dáš potom kotvu Dáša? Jo, jsem rady, můžu tak křič. Ne, vidím tmavý mrak. Jo, tam před náma vlevo je to. Trošku doleva trame, jsme blíž k tomu ostrovu. Ty bouřce jakože. Asi můžeš, Dášo.
Let's go. Zvuk jako když se trhal Titanic. No, no, to zase asi ne, to byly podle mě větší zvuky. A, mám to. Máš to? A jo, jdu první kočice. Bolí. Pohlasátko. A jdu prý. Jak se doplňují náboje do pistole? Máme kde seš? O, tady je pidi loďka. Loďky. Mám trinket. Nastoupíš do ledě? Ty jsi ten trinket svůj vzala, že jo? Jo, mám ho na loďce. No jistě, že křížek bude na tý poslední kousek mapy. Ne, vždycky, nenutně. Můžeš chytit hned první kousek s křížkem a když dokážeš se zorientovat na té mapě, tak můžeš jít hned na ten balu. Yeah. Ale my jsme prostě unlucky teďka. Štěstí jsme to znali. No. To taky. Ne, dělej, zadukuj to, zadukuj! Hello there. Našel jsem ten ostrov. A jinak máme tady ještě dva křížky, jestli to chcete splnit. Já je tady od toho kapitána. Jo. A jeden bude asi hned. Bude to stát za to. Gift discovered by Sukus, co to je? You are gifted, Radek. I'm gifted, Dardula. Ho, oh, nažral jsem se. No a jak se doplňuje munice do pistolky? A je tam taková bedinka dole v podpalubí. Dobře. Našla oh shit, jo, barel. Ale tohle je opileckej. Jo. Tak počkej, tak ten si chci vzít. Nebo, tramej, pojď sem. Nemám čas, hledám bedinku. Nesadl na bedinku a pojď vzít tuhle bedinku. Tohle chceš, tohle stojí 5000 goldů, dělej. Pojď se pro to. Budem bohatí. To, co svítí na pláži? Tady počkám. Ne, tady. Tady. Jo. Jako můžem teoreticky vzít i ten gif, kdyby jsme náhodou pluli kolem hideoutu. No. A pojď vzít tuhle bednu, prosím, a odnesí ji na loď. Jo, proto mě volali, abych zase něco tahal. Ale koukej na něj. Tak je ožralej, ty vole. Kolik je? Teprv ty o 17:30 a ty už si ožralej. To už je času dost, vole, když máš doma tchýni. Už ve 12 začínáš pít. Tak tomu věřím. Teď ve dveřích. Ještě přijdou. Co jsi říkal? Ve dveřích. Co jsi říkal? To nehrozí. Zajímavá hra, smiley face. No. Je to dobrá hra, jako. Jako ono strašně odradí nováčky, protože když potkáš jako druhý protihráče, tak je to hodně. Někde to hoď, Trame. Ten, no, tohle jednu jsem. Tam dáš. No ale hledám tu bedinku, jak si můžu dobít tu zbraň. Tam to hodil, nehodil tady. To zpátky do vody. A mou chest. Jo. Já jsem slyšela nějaký. Ne, tady je. Ne. Tady je. Tref se na ty schody ještě. Pak kdo je tady nalitej. Ale já ji nevím. Pod schody. Tady, jo.
Tak, dobrý. To bylo jak v Piráty, když vzal tu bednu a začal utíkat. Jo, no, a on se tady přímo může ožrat, protože my tady máme rum. A když se vezme hrníček, nebo ten tanker, nebo jak se tomu říká, tak si do toho můžeš natankovat rum a můžeš se ožrat. Aha. Můžu ti to názorně, můžeme ti to názorně ukázat, jestli chceš. Ty máme na ten tanker, tady. Tady. Ještě jednou možná všechno? To zase aha, ukazuje někam tím směrem k tomu ostrůvku, takže někam tam vlévo. A. Tak jo, nachlastáme se. Tak jo, není problém. To udělám jako první, než zapnu hru, jo no. Jako dobrý je, že to máš zadarmo, že to nic nestojí. Teda mě asi řídíš, protože nejsme schopni teď momentálně. Oh shit. Začínám pocitovat. Dobrý je, že tady je to zábradlí. Tak běž k němu a vyskoč. Oh shit, já se nemůžu trefet. Já se nemůžu trefet. Jen kdyby tě to zajímalo, nemačkám nic, jo? Teďka, oh jako, že to chodí samo, jak jsem opilej. Fuj, ty už bleješ. Mám si kýbl a zkusit ty zvratky chytit do belíku. Šišmarja. Pojď, vyzvracej se na mě, pojď. No tak byste půj. Počkej, jak chytím ty zvratky. Řekneš mi, jak vyčistím ty zvratky z monitoru? Zmizí po chvíli. Hele, já jsem si nazvracela do belíku, koukej. Oh, fuj, někdo mě poblil, o můj bože. Tak jo, tak to necháme plout někam do někam. Všechny zvratky zmizí po chvíle. Jo, jenže to bych nemusel mít už po třetí na ksichtě. Keno. Běžte tam dopředu si, Blade, vole. Když se nepletu, musíme doprava, ale. No tak ty chuju, to vím taky. Já nevím, mně se točí kompas. Mně ne. Podle mého to chce doprava, ta loď. Oh shit, nevidím nic. Oh, dobrý, jsem v sahale, jsem pod palubí, tak já jsem safe. Já se tady počkám, až se mi odezní moje opilost. Ale stále mám své zvratky v belíku. Je to tak nechutný. Dobrý, už to přestává. Už se začínám střízlivovat. Trochu vlevo. Doleva. Ne, fakt? Ne. Ano. Zvratky nechtěla hodit na sebe. Jsem chtěla hodit na tebe. Můžeš tady i rybařit. Máš tady to a můžeš si zarybařit rybičky, chytit si jídlo. Světýlko. Tady to nebude, to je outpost. Můžeš takhle lurkovat po ostatních hráči. Na outpostech to nebejvá. Když si vylíz tady nahoru do koše. Zkoušel s satrama? Ne. To vyskoučím. To je ten ostrov. Tam je ten nový. Tamhle vzadu. Něco ve vodě. A rovně. Podíváme se. Hele, on není žádný world event. Kraken, aware.
Prvně by to chtěl Megalodona. Z toho máš aspoň loot. Jenomže já nevidím fakt žádný World Event. To nevadí. Ale Kraken asi po nás nevidí. Vidím lebku, co kecáš. Kde? Jak kdyby za lodí, vlevo. Když jako na levou boku, na zádi. Aha, to jsem vůbec neviděla. Ale já jo. Já ji nevidím. Tamhle jak kdyby. Ne, to je pravobok. Takhle když si stoupneš, tak to je pravobok. Tady je levobok. Tamhle je lebka. No, strašně. To bude jak ufon volený, jak lebka. Fortka. Tam můžem pak taky klidně. Jup. Na fortku. Yes. Kors. To bude tenhle ostrůvek asi. Yep. Tak jsem kot, vidíš tak. I captain. I'm your commander. Captain. Lookout point. Lookout! Captain! Look! Můžeš kotvu. Hej, jaký zkušený už, pirát. Hned skáče za jízdy do vody. To má po tobě rádi. Tak jo, taky to dělá dobře. Is your... Je to tvůj učeň, prostě. No, to toho pravého. Hele, tam je kapitán. Tu jsou zase nějací židi, vole. No, lidi, jo, musíš se zabít mečem, že jo? Jo, no. Na co máš meč a pistolku? Já chci pistol, co nenabíjí půl dne. Tady ti padají takový dleváčky a tady se sebereš, tak ono ti to nabije. No, okay. Jako nechtěl jsem ten order vzít, ale když už ho mám. Okay. Tak teď jdeme hledat to pravé. Hele, ono to bude asi hnedka tady. Okay, super. Tak, kousek vedle. Někdo to má. Mám. Baha, útočím. Nice. Ten tě grabnu. Ježiš, a kolik to má debilních nábojů ta pistolka? Oh, pět. Kular, relik. Všechny zbraně mají pět nábojů. To se nepředali. Tak teď už bychom měli vědět, kde je poklad. Já tady vykopávám bednu, jakože. Na co mi je tady ta zlatá vázička, Dardule? To vem sebou. Dá prodat. To se dá prodat. Za to goldíky. Jenže ono to moc nestojí, tady ta amfora. Proč nám ta loď tak divně prosvítá? Protože tam je skin takovej. Jakože je ohořelá. Takže ji Radek zničil. No. Já proto dojdu, ty to můžeš odníst klidně. Okay. Harpunou asi na to nedošáhnu. No a my jsme kousek od toho ostrova. Další story creator. 100% jistý. Ano. Poplujeme na Northwest a jsme tam. Mi snad nevěříš jako? Ne. Ale jako ne, jo. To jsou kurvy. Však si dobrý. Nejlepší, vole. Jo, měli jsme i horšího začátečníka. Lehci jinou zbraň, jinak nehraju. Jak si můžeš vybrat? Pistolku, brokovnici, snajperku a mečík. Můžeš mít dvě u sebe. Nejlepší je meč, protože ten je nekonečný a pak nějakou zbraň k tomu. Ale někteří hráči to hrajou i se dvěma zbraněma, takže jako. No jasně, se dvěma pistolkama. Nese se další bedna.
Tyhle jsou dobrý, tyhle jsou pro Gold Hordera. A kde si vezmu tu zbraň? Dole, jak je ta ammo čestka, tak tam je ještě jedna. Vezmeš jí? Bo to je se bugla nějak. Chceš vzít taky na loď? Máš tu ještě věci. Mám to. To je jaký ostrostřelec, vidíš to? Hele, vidím to, pane. Paní, nebo slečno spíš. Vidím to, pane slečno. Tak, dobře. Hele, jediný co vidím, tak je, že Reaper jsou kousek od toho ostrova. Takže chceš jít k Reaperům. A jinak, jo, je to tam. K čemu? Je to fakt. K čemu? K Reaperům. Reaper. Reaper je v Minecraftu. Reaper, ne Creeper. Ale je to dost podobno. Tak tam nejdem. Tam bude ten klíč? Ký klíč? Na tom ostrově, co je vyznačený tím křížkem. No teď jo, se tě ptám, ne? Já nevím, já tady neplandroval. Ne? Ten jsem označil na mapě. Jo, ty jsi myslel Reaper jako loď, já myslel, že Reaper jako... Hele, a co je ta loď, co pluje k tomu ostrovu, ta s těma třema čartama? To je Reaper. To je Reaper, ale jako jiný Reaper, to je loď, která tě chce zabít. To jsou hráči, kteří mají jakoby vyvěšenou vlajku a dostávají peníze za to, že zabijí jiný hráče. Jestli ti to dává smysl. Kurvy to jsou prostě, tak to řeknu. My získáváme peníze z toho, že vykopáváme poklady, oni získávají peníze z toho, že je zabije jiný hráče. Taky to řeknu. No říkám, kurvy to jsou. A beru jim ty poklady. Ale jako asi teoreticky můžem třeba... Žoldáci, ano, žoldáci, přesně tak. Je, plujem prostě. Ale získávají za to nejvíc peněz z celý hry, jo? Když hraješ za tyhle stylí pry. Plujem, NVčko, kapitáne, pojďte ke kormidlu. No běž si, běž si. Ne, ty běž ke kormidlu, my zvedáme kotvu. No, jsem u něho. Já ho pohlídám. Jo? N2TV, když tak. No ale... Kormidluješ nebo co bude? Nechce. To se tam otočí, vole. Kdybys to nechal na tu druhou stranu, tak se to tam otočí hned. Jde teď budeš muset vyplouvat ten ostrov. Krkana, nemůžeš ty jen z těch řezovat. Aspoň ne, tak jako David Jones. Ale David Jones plachtu. Může. Pak se rychle otáčíš. Tím pomalejší se, tím rychleji se otáčíš. Co to je za kostíce? Oh shit, kostíci. Tak necháme asi jenom tu přední, ne? Budeme fajtit kostíky. Můžem. Vem si koule. Vem si ohnivý koule k sobě, házej to když tak na ty kostíky. Pojď si. Vem si to, já budu střílet, budeme střílet s kanónem. Záleží z jaký strany, a tady. Jdeme. Oh, no, no, no. Oh, ne, prokletá, musím tancovat. Proč mi to psalo unload? Protože jsi to unloadí. Musím dát reload, nebo load, load koule. Tak já jdu opravovat loď. Trefil jsem se. Yes. Tak pokračuj. Zase. Prokletá, tancujem. A teď do nás nabouraj. Ne, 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 ne. Použij ty ohnivý koula. Nemám. Oni mě schodili, ty hňupy.
střílíš do nich? Jo! Došly mi koule. A které jsou ohnivé koule? To jsou takové ty s tím kde červeným... Tady, tady, už plavu. Červeným spotkem. Červeným označeným, jo, ty koule. Mhm. Jsou prostě celý oranžový. Ale ty se vyplatí spíš házet, než... Házet, no. Jak to vypadá na lodi? Jsou potopený, potopený. Rychle, otoč ta loď. Plachty. No tak první kormidlo a pak plachty, ne? Když jsem otočila kormidlo doleva. No ale ne úplně. A to vadí? Doleva se to otočí, Ráďo, byla jsem tady sama. Klidně tu plachtu jde úplně nahoru. No zase tak tohle neprožívej v klidu. Okej, okej, tak já nic nedělám. Budu upadat palubí. Máme jak jsou tě ptáci, ty jsou nalevo. Jdu tady opravit díru. Nevím, proč se uražíš, když řeknu, že to mi skrýváš. Tak jako dítě to jedno, jestli jsou ty plachty moc dole nebo nahoře. Jo, určitě. Po těm ptákům, jo? Jo. Dobrý. Mám přímo podle ní. Ale došáhnu to. Tak teď už ne. Se to otáčí doprava. Můžu se utopit? Jo. Jo. Máme trident. Máme trident, nice. Až by tak už asi určel. Proč můžu vzít v ruce jenom jednu blbou malou věc? Nemá kapse? Já nevím, jako víš, ale když si to tak logicky jako vezmeš, tak bys to asi taky neutáhl všechno na nič. No do kapes narvu! Já mám bezedný kapsy, když na to přijde, bednu. Vole. A tu bednu do ty kapsy narveš. Hej, trama. No bednu ne, ale tady ten diamant, co jsem zebral. Co to je? Já to si tady vyhodil, aha. Já myslela, že tu někdo útočí. Tak jo, musíme se otočit úplně vzad. Já teď vůbec nevidím nikde žádný poklad a jenom tady strašně bublá voda. Tam už není poklad, my jsme to vzali všechno. Mhm. Ve vodě už nic nesvítí, takže můžeme jít dál. Ahoj studno. Tak jedem. Ahoj studna. Studna žije. Jsem chtěla říct, studno, ty jsi našel heslo ke svým starým účtu, ale to musím... Hele, ti rýpři plujou úplně pryč, takže máme to teď sami pro sebe a je to na N2TV úplně dozadu. Mm-hmm. Takže jdeme vytáhnout kotu. Takže ještě pohoda. Plachty stáhnu. Já vytáhnu zatím kotu. Jdu ti pomoct. Taky se divíš, že žiješ? To jsi zase nemocnej, vole, nebo co? To v prdeli. Proč si myslíš, že jsme v prdele? Jdou po vás. Kdo po nás jde? Kdo po nás jde? Nejdou po nás, tady nikde nejsou. Pluli pryč? Hele, oni ty rybři úplně zmizely. Už... Ne, tady jsou nahoře. Už je bobrek B, takže to je daleko. Ještě kousek. Plachte. A už můžeš rovně. Můžete plachty, dáváme to rovně. Jak se otáčí s tou plachtou? Musíš k tomu druhému, tam je takový kolečko na otáčení. Jo, jedním vytahuješ. A teď nevidím ale takové ty vlny. Vidíš, musíš koukat úplně nahoru. Jo, teď se napla. Jo, teď pojedeme. Jak kdybychom měli motorový člun. Stejně je to divný, že ona se napne, ty vole, jak kdyby do boku, ale ty pluješ rychleji dopředu. Ono tě to trošku táhne na stranu. Otáčí ti to loď.
tak to kormidlová. Zatím naštěstí ne, tak proč se divíš, že žiješ? Hele, já se jdu odskočit na zem. Běž. Ale ty pluješ do nějaký bousty a to už se mi nelíbí. Nepluju. No dobře, je trošku na pravoboku, ale i tak. Ipa. Ipa? Radši apa. Ipa. Apa. Proč apa? No protože mám radši pevný styl apa než ipa. Ono to bude chtít trošičku doprava. Za chvíličku spíše na N-ko. OK, no problemo. Lepší? Ne. My ho takhle mineme a budeme ho mít po pravo boku. Ještě u něj nejsme, ne? Já se dívám na tu mapu dole. Trochu doprava. No když se dáš čistě směrem na N, tak to bude perfektní. Jako ono to úplně nejde, ale... Musím. Ještě kousek vpravo, ještě kousek. Nejde to. Proč to nejde? No protože ten velký kámen před náma se neposune. Tak ten já na mapě nevidím. Jo, čekaj tě pololetky. Jsem tu, zpátky. Já jsem zatím nanosil skoro... Já jsem zatím nanosil skoro všechny důležité věci do podpalubí pod spody. Mě vás to zajímalo. Nezajímá, ale dobře. Dobře, tak potom ten poklad můžeš hledat kde chceš. No a tady za tou skálou... Přímo ten... kdyby trošku napravo před náma, to je on, ten velký. By měl být, jo. Teďkom bude přesně před náma za chviličku. Asi bouřka bude. Zhruba teď je před náma už. Jo. Tak chytnem bouřku na ostrově, tak to přečkáme tam. Jsem říkal, že plavem k bouřce. Doufám, může tě trefit blesk, jo? Tak. Se mi to zase nelíbí, ta hra. Tam bych nestála, tyfa. Já to zkusím zaparkovat k tomu křížku. Ale studno pololetky jsou v pohodě a jenom tři za týden, to je úplně v pohodě. A hlavně jednou za pololetí, to je v pohodě. No. Jenom zapáchneš to, co jsi měl. Mně přijde v práci, že mám testy každý den. Že? Každý den je pololetka, ty vole. Jo, no. Hele, tady tahle plážička, co je před náma, by měla být tak jeden křížek. Teoreticky jo, no. Takže Dášo, 3, 2, 1. No jako trošku brzo, ale tak asi nevadí, ne? Ježiši, ty jsi hrozný puntičkář, vole. Chci mít aspoň tu loď zaparkovanou dobře, když už možná nedostanu. Zaparkuj, dělej si tu puntičku sám a budeš spokojený. Je, plasatko! Co? Máme tady nějaký poklady. Nice. Ale truhla s těma zrachejtlama. Tady to je.
A teď se dozvíme, jaký to je balík. Žádný trinkety. Jsem celá zklamán. Já ani nevím, o čem to mluvíš, tak mi to je celkem jedno. Z těch kostíků, když tady v tom v té vojáži je zabiješ. Ahoj. Tak padají tak takový trinkety. Jo, padají poklady, no. A teď z nich nespadlo nic. To tady byly čtyři. Flaškama nesmí skákat, jo. Kytky musíš zalejvat, s flaškama nesmíš skákat a sládkama nesmíš do vody. Kruk holou. Jo, ty jsi psal ještě dvě v úterý, tak pět, no. Tak je úplně nic, vole. No, vem si to. A pak máte zase prázdniny, jo? Jarní, no. Bacha, proč jsou ve vodě, střílijou z vody, když já ve vodě nemůžu tasit meč? Bacha, je tam s harelem. Můžeš bojovat ve vodě. Mně to nešlo, jak jsem plavil. Zabije tě barelista. Nesmíš rychle. Cípni zmrde. A proč vyba se schováváte na lodi? Kruk holou. Je to nebarelista. Kde je kruk holou? To se kocuť. Kde je barelista? Dobrý, jedu prapek. Takže na east. Kde je barelista? Tam je čeká. Tamhle ve vodě. No ne, koukej. Koukej, vidíš ho? Do brokovnicího asi netrefíme. A už je. Mrtvej. Můžem plout? Jdeme teď teda pro... Hele, já bych to udělal jednoduše. Vy dva budete vynášet bedny a jakmile to bude vynesený, tak mi Dáša pomůže shazovat bedny dolů. A teda mi je bude prostě odnášet a já budu hledat i klíče u toho. Jo. Yeah. Ale business. Musíme si říct ještě, kam ty bedny budeme tahat. Někam jenom před ty dveře, ne? A takže prostě jsme se dozvěděli, že budeme někam tahat bedny před nějaký dveře a on bude hledat nějaký klíče od něčeho, no. Klidu, klidu. No prostě teďka budeme tahat bedny. Teďka jsme našli jak kdyby klíč od toho valutu, ten je tady v bedně kousek od kormidla. A vlastně je to klíč od valutu Kruk s holou, takže tam teď plujeme, aby jsme si ho otevřeli. Tam bude právě poklad, ale budeme mít časový limit na to, abys to jakoby vynosil ven. A nebo musíš splnit hádanku, což se ti ne vždycky podaří, takže... Chápeš, musíme si to nějak naplánovat. To jo, docela jsem vstávala dneska pozdě, stihla jsem jenom uvařit a vysát. Takže... Tak nějak, to je všechno. Takže dobrý, pak jsem šla hrát a je to super. A podle čeho jsi zjistil, že plaveme vlastně tam k tomu valutu? Jo, tady je ten papírek, kruh s holou. Kromě teda těch testů. Ne. Jak je bedna u kormidla, tak tam máme klíč. Tady. Jak se máte když si na to najedeš, tak je to kruh holou goldky. Ale je to i na tom papíru v kvečku? No, to máme jiný úkol tam ještě. Aha. Oni jsou moc pohlcený. Mně ti neodpoví. Máme se dobře. Mně to na chatu nenapsal. Neodpovím. To by vždycky... Tak on to střídá, že jo? Jednu větu napíše mě, pak on, druhou větu napíše on stejně minulé dostal ban a... Je zabanovaný. Vy jste zabanovaný. Sorry, jako. Banova. Co?
Že ho můžeš odbanovat. Ne! Měl přijít hrát, vysral se na nás, dostal ban. A zabanovaný, sorry jako. A na disu jich dostal asi 50. Zlej studnič. Studno, tady na streamu. Jseš s náma jako kamarád. Když tram nechce. Můžeš být tady. Nám to nevadí, že Dášo? Mně to nevadí, já banuju jenom lidi, kteří nemají stejný názor jako já. Každý druhý. Když tak studno, prosím tě, koho že jsi volil? Jestli jsi vůbec volil? Ty vole, teď jsme 13. Nebo koho bys volil za prezidenta, koho bys chtěl? Babiše by volil. Vlad násilatýho kluka, který nejspoň volbám chodit nebude, vole. Ano, studno, ban, vole. Nevidím nic, musíte mě navigovat. Před náma je skála. No a mám to čít doleva nebo doprava? No jestli chceš mezi dvě skály, tak doprava, a jestli jí chceš obeplout, tak doleva. Otázka je, kde je kruzul? Na Ečko. Plujeme tam, dáš. Teď nabouráme. Ne, tak se vyhneš, škoda. Chtěl vidět akci. Já jsem dobrý kormidelník náhodou. Jo, Radek vždycky kormidluje. Ještě napravo bok, ještě napravo bok, toč napravo. Proč Radek kormidluje? Protože už jsem nemohla poslouchat, jak říkal. A teď přímo. Ono to nejde úplně jako takhle a teď přímo, ale... No ale je to teďkom směr přímo na ten krux. Tak co, jakože rozumím, no. Jakože já se jdu podívat dolů na mapu, jak to tam. No však tam čumím a tam mu to říkám. Dáša, kde na krux holou je ten valu? Jo, já už vím, kde je ten valu. Pod tím vodopádem. U toho vodopádu, jo. Tam bychom mohli zakotvit. Můžem, no. Co děláš, pipino? Sorry, jako. Ty nejsi pipina. Počkejte chvilku, něco mezi zubama. Měl bys ten ostrov mít na přídi kousek vpravo. No, já vím ho. Vylezeš s tým, aby prosím tě? Ne. Mě furt někam vyhazuje, vole. Od kovnidla mě vyhodí, od plachty mě vyhodí, od mapy mě vyhodí. A ty se mi pak divíš. No. Už je tady mlho. To je dobře. Dardule, do kolika chceš hrát tady toto? Vy pak jdete zpátky na tu terárii, ne? Asi jo. Nevím, jak dlouho to hrajeme? Pomalu dvě hodinky, tak asi uděláme valut, mu to je jedno, můžeme klidně končit a můžeme pokračovat asi někde jinde, pokud chci zahrát něco jiného. Ne, tak vy jste říkal, že chcete jít na tu terárii potom, já se ptám. Tak jde o to, že teďka ještě uděláme ten valut a potom to musíme zavíst všechno prodat, že jo? Takže to máš ještě tak minimálně na půl hodiny hraní. Možná i díl. Se mnou tak hodinu, ale... No vidíš. No a ještě k tomu, jestli potkáme třeba po cestě Megalodona. No, ještě se může něco stát po cestě a může to být třeba i hodina. Ale studno, tak potom půjdeme hrát Fazmofobii podle toho, jak tady toto dojedeme, jo? Já mám čas tak do... Já nevím, půl desáté, desáté možná. Vybrakovat valut a jet ho odevzdat. That's it. To je všechno. Já mám hlad asi. Víš, jestli tě bolí břicho nebo ne v reálu, ne? Ty vole, kdyby mě bolelo břicho, tak do mě prdíky, vole. To nemám hlad. Jak se posereš. Když tak řekni, já jdem pak potom. Jak se zajet k tomu vodopádu, já vím. Tak ten je tady napravo. D
Dej to úplně nahoru. A jak dlouho mám na to vyřešit tu hádanku? Nevím. Chvíle. Hele, to už se dotrckáme tady pomocí těch harpun. Je, tam jsou nějací opičáci. Easy. Jo. Kde je to kormidlo? Tak. Kormidlo je vzadu. Já furt někdo zapíná ty lampy, vole, koho mám tady? Já chci lampičky, vole! A proč nemůžou svítit? Protože... Ale dáš, já bych řekl, že tady ty kostíci jsou ty questový, ale to budeme muset ještě udělat, než otevřem ten valut. Se jo, no. Jinak nám tam budou chodit. Ty vole, že jsou zrovna tady, vy. Počkej, a teď mi ještě jednou řekni, proč nemůžu zapalovat ty lampičky, protože rád to začal kecat a já jsem tě neslyšel. Protože by nás viděli ostatní hráči na mapě. Jo. Yeah. A chtěli nás zabít. Oni ty světla svítí strašně hodně daleko. Aha. Ale to kolik je tady těch nepřátel? Zlatí, to si děláš srandu. Já mám u sebe zápalň. Jdu pro zápalň. A já už nemám ani náboje. Jo, tady je ammo pouch, dobrý. On se něčeho napil, ten hajzl. Banán, kopají banány. Tady na tyhle platí jenom zbraně, na ty zlatý. Ne! Proč po mně střílíš, ty debile? Do mě došli náboje. Že tě chce zabít? Co to je za otázky? Stínový. Ale je den, takže pohoda. Barelista. Já ho odstřelíš, ho? Nebo mám já? No, snažím se o to. Je, co to máte za tyčku? Trident. To je trident, no. Další barelista. Si to vem a střílej. Finální boss. Mm-hmm. Zase zlatí. Já mám u sebe ohnivý tyk. Prostě. Nalékejte nějak sobě. A kde jsou všude? Nevím. Oni jsou asi i nahoře. Oni se naspawnovali i nahoře, blbečice. A nebo to jsou jenom tyhle místě? Nejsou, to musí být boss. Já je slyším nahoře. Můj bože, to jsou idioti. On máme otevírací čestky. Já jedu vyřešit a vy počkejte. No, vezmu zatím tenhle krystálek, tam bude drahé. A když tak zůstane nahoře, kdyby se tam naspavnoval i ten kapitán. Tak on tam je právě. Aha. Je, barelista. Zlatý nebo obyčejný? Jsem mrtvej. Ok, já tě zvednu. A ne se. Jdu. Máme tady kapitána. Tak a stínový, okay. Takže jsou dola? Jo, dola. Ty vodu, tak kolik vás je? Prohlídka nepřátel? Se mi chtěli všichni ukázat. Tenhle bolí. Co ty tady děláš? Zvedej se.
problém. Je tady dost věcí, které by se pak dali. Jo. Už tak klidně na zemi, já jsem dávala do těch tuhlety. Nech to udělat Trama, ne? Ať to udělá. Co mám dělat já? Dej mu klíč. To klidně udělá, já se budu jenom dívat. Tu je had. Tady se dává ten klíč. Tady ten klíč vezmeš, Fkem. No. A dáš ho tady do toho. Stavec. A teď se připrav, protože jdeme na to. No, ale furt jste neřekl na co. No budeme vykrádat hrobku, ne vole? Valut budeme vykrádat, počkej, se otevřou dveře. Hele, tady za tyto dveře budeme vynášet ty bedny a tak, co tam bude. Tam ty se nezavřou, ale tady tyhle ty se budou pomalu zavírat, ty co se teď za chviličku otevřou. Pokud neuhodnem hádanku. Poslouchej, bedny budeme vynášet sem za ty dveře, jo? Jdeme. Peníze neber, ber bedny. Kde jsou bedny? Radek tě je hodí dolů. Tady je hádanku. Tady je máte dole. Neber prachy, ser na to. No já čekám, kdy budou padat bedny. Tady ne, padaj. Mám klíč jeden. Taky mám jeden. Ještě jeden. Lepka a... Máme. Kus. Lepka a co ještě? Řetěz. Řetěz. Když tak tady schazuju další bedny, jo? Vynáši bedny. Čep teď zhodil první, vole. Čep pořád hází. Ne, celou dobu se tam na něčem s tebou bavil. Vidím, poslední. Ne! Tak nic. Nemáme ještě čas? Máme ještě, ale ono se to pak automaticky celý zavře. Najednou. Mám ho. OK. Zámek a klíč. To tam je. Takže my potřebujeme jenom tu kombinačku zjistit. Když tak budu otáčet. Nic? Otáčej, otáčej, ano. Teď? Nic. Otáčím, teď? Jo, let's go. Berem, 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 rychle, rychle, rychle. Dělej, dělej, máme, máme. Tu nejlepší bedny máme, kurvu, jo. Je tam ještě něco? No vypadá to, jsme to vybrali. Nahoře na dva má něco blíká, nějaké tři věci. Dášo, pojď. Dobrý, stihli jsme to i v časovém limitu. To se zaseklo? To spadne. Můžeme vynášet. Jo, to je jako taková ta poslední chvilka. Jo. Jo. A teď se to jak kdyby zatopí. Jo. Klidně jsi tam mohl zůstat, mohl jsi to vyzkoušet. Jako když se to zatopí, tak někde vyplaveš? A ne, umřeš. Umřeš, ale můžeš pozbírat ten zbytek peněz. Co tam aby ty bedny budete harpunou odsad zbrat, nebo mám s tím plavat na loď? Jo, jo, jo. No, normálně to jenom házejí tam k těm ostatním bednám. To je pokládek. A to máš takovýhle valut od Goldholdera, pak máš různý jiný takový úkoly, jako třeba od Čarodějnice a od Trading Company, že můžeš převážet různý zboží a tak.
hledat potopený lodě, vraky, co potápíš pod vodou. Potom můžeš od kapitána těch legend, toho mrtvýho kapitána, tak tam si vezmeš questy a můžeš fajtit proti takový duchovní fortce. Jsou tady i fortky, které můžeš jakoby rabovat. Můžeš si z nich udělat i svoji vlastní pevnost. Mhm. Jak říkám, tahle hra je fakt na hodně dlouho hraní. Takže tady můžeš stavět, když děláš svoji pevnost. Ne, to máš jakoby si obsadíš pevnost, která už je. Aha. A pak se s toho nemůžeš pohnout ani na krok, jinak ti ji někdo zabere, ne? Můžeš se potápět do šrajnů, které jsou pod vodou. A to si ukážeme třeba zase někdy příště, že teďka jsme měli ten valut a takový ty začátky, víš co. Jakože tady je contentu na hodně dlouho. Pokaždé něco jiného. Jako neomrzí. Neomrzí ta hra. Jediný, co tě jedině tak omrzí, je ten čas. Hře, protože než se někam dostaneš a tohle sto, tamhle sto, tak máš prostě 2 hodiny v prdeli. No tak ale zase, jak to člověk jako, nehraje sám, tak se to dá. Když jdeš hrát, jo, když jdeš hrát sotko, musíš prostě počítat s tím, že to je prostě na minimálně dlouho. Na 2 hodiny. Minimálně na 2. A to nestihneš jako to, ale maximálně, A když se něco pokazí, tak třeba i na 6, když ti někdo nahání, je to prostě nevím. Jo, vím, že třeba lidi na Twitchi to hrajou třeba i 13 hodin jako kusa. Dík. Není več. Ještě, tam snad něco bylo. Počkej, já budu vybírat. Jo, já myslím, že... Ahoj. Hele, tam je nějaký obluďák. Tak mi to asi spadlo. A zrovna při vykrádání valutů. Ne. To mělám tu brnu hodila pod... Ne? Jen tu bednu, ne? Se připojuju. Ne, ty to házíš pod loď, co děláš? A jak to házím pod loď? No házíš ty bedny pod loď, ty je nebereš. Ty když to přitáhneš tou harpunou, tak musíš odejít od té harpuny a sebrat to z té harpuny. Říká po 2 hodinách hraní. Ty nám ty bedny házíš pod loď. Pepe si takhle nabral ty bedny a pak by se odjel. A ty bedny nechal pod tou lodí. Tam nic není. Okay. Jsem tady, když tak. Uj. Ještě, že máš tam. Kdyby si bez nás dělal. Nebo to by... Barely jste. No něco jsme splnili, páni. Tady se nám plní věce. Tak a teď... Bírej! Jaj, kolik tam toho ještě je? Všechno. Ještě tady je. A ještě tam něco svítí. Ještě je jedna věcička a to je všechno. Plus ta lepka, kterou jsem tady někde dal. A to jste asi vzali. To by bylo. Tak jo. Můžem to jet prodat. Yeah.
Takže. To docela jsme si nachrastili, Lavle. Docela jsme si nachrastili pokladu. To taky. Že nejbližší outpost je napravo, a nebo před námi. Asi by bylo lepší před námi, ať se nemusíme otáčet, že? Jo, Ancient Spire Outpost, takže rovně, dobrý. Ne, Plunder Outpost. Co? Když pojedeš rovně, tak je to Plunder, a když pojedeš trošku doleva, tak to je Ancient. A tak můžeme ten Ancient. Jak se dává zpátečka? Nedává, musíš otočit loď. Já jsem spadl. Takže přímo za náma je ten outpost. Okay, jen. Ne, kam ne, trošku napravo. Ano. Tak? Ano. Takže půjdem k tomu druhému, dobrá. Půjdem k tomu ancientu. A jinak jsou tady ostrovy, na kterých jsou i sopky a ty vybuchujou. A potápějí ti loď. Cool, jo, no. To je boží. Třeba tamhle vlevo předu, tak tam zrovna jedna sopka vybuchuje. V dálce vlevo předu. Vidím, vidím. Vlevo boku. Jako, takhle jako z dálky nám to nic neudělá, ale kdyby se byl kousíček od toho. Vole, mě se chce tak spát už. Tak? Uh-huh. Hele, doplujem tam, prodáme to a můžu končit. Můžeš mi říct, kterou stračku teďka myslím. Dobře, tak my půjdeme na terárii za chvíli, není problém, hele. Jo, z jedné stračky na další stračku. Ale to řekla ty Dášo, ne on, on řekl, že nemáme hrát tuhle sračku. Já půjdu na Fazmu. A Tram Driver jde na Fazmu, jo. My jsme včera ty vole seděli 3 hodiny na kriminál cestkyni, vole. Proč? No tak protože patří k těm věkově starším, co jsou až moc důvěřující a potvrdijou ti soutěžní SMSku a pošlou ti ten kód na ní, víš? Aha. A pak ji vyčistili komplet celý účet, no. Aby řešilo se to nějak, jako? Nebo? Tak jasně, podalo se trestní oznámení na známé pachatele, už ty se zablokovali a podobně. Naštěstí všechny ty peníze odešly na účet vedený v České republice, na Českou banku. Takže během dneška, zítřka už budou vědět, kde ten dotyčný bydlí a... Tam u toho, dávám. Nebo ne? Co dáváš, to dávám. Proč ne? Dikotu. Zaparkujeme si to pěkně u Goldhordra, no? Ok. Chci vidět, jak ty pěkně zaparkuješ. Už teď si moc šuro. Zaparkuje to úplně na pána. We can sail together. Můžete kotvo. Easy. SOS. A teď budeme všechno nosit k němu? Jo. Ano.
No, lepky se nosí třeba k čarodějnici a tak, ale... A truhly? Prostě díly, vyzkoušej, kam to jde. Všechno, co vypadá jako zlato ke Goldhordrovi. Truhla nevypadá zlato. Jako zlato. Nebo v čem může být zlato, no dobře. A ty peníze jdou všem, nebo jenom tomu, co to tam přinese? To se rozdělí mezi všechny. Tak to je dobře. Jo, a můžeš si tady dělat i aliance s jinýma loděma na tom jednom serveru a ty peníze se rozdělí úplně všem. Hm. Takže když se sejde tým, že třeba může být na jednom serveru, dejme tomu třeba maximálně, když máš dvojkový, tak může být 6 lodí, tak když si jakoby najdeš ten tým, tak můžete go společně hrát a upírat prachy. Co studno myslíš, jak to? To je taky strašně cool. K čemu mi jsou vlastně ty věci, krom toho, že si pak v budoucnu můžu za nějakých 300 tisíc koupit vlastní loď? Spíš scan na tu loď. Jako ano, k čemu ti jsou ty peníze? No vlastně jinak úplně k hovnu, ty si za to kupuješ opravdu jenom ty skany a lepší mapy. Lepší mapy? Jakože... Lepší ukolenou. Jo tak. A tak už teď tady mám víc peněz jak ve fazmě. Jo no. Takže je to mnohem lepší hráč, jo taky. Já nevím, někdy mám náladu prostě zahrát si Fazmu, trošku se pobát a pak mám náladu třeba zahrát si Sea of Thieves, to je takový to dobrodružství zpirátění. Na to bání už ta Fazma moc není, málo kdy se mi stane, že tam na mě něco buffne, vole, že se fakt jako leknu, ale... Ale ze začátku, veď, to se člověk balí. Balí vejít do toho baráku, ty vole. Dobrý. A proto je teďkom tak dobrá zase ta jen metafyzik. Jo, že to neznáš a nevíš, co tam máš čekat. No ale hlavně, jak tě zatahují do těch různých svých usedlostí a podobně. Mhm. Ale bylo to lepší, když jsme to hráli ze začátku a báli jsme se. Jo, bylo, no. Ale i u každý hry, kterou hraješ ze začátku, tak je taková lepší. Když hraješ poprvé, protože... Kápeš, to úplně jinak feeluješ všechno. Iristru. Ale dostala jsem se z lodi, což je... modlický kon. Vše. Já ty neseš tu ožraleckou, jo? Jo, jestli... To dotáhnu až ke Goldholderu. Oh my god. Chválně. Já to zvládnu. Kolik? Ne, jestli to zvládneš, spíš za kolik ji prodáš. To je lepší ten valut bedna. Ta byla za 5. Kam nesu ty lahve? Lahve, myslím, musíš dovést ke konkrétní osobě, asi nejsme na tom ostrově. Ale můžu dát tady hostinskýmu? Ne. Ne. Nemůžeš jít dát nikomu tady, myslím. Tam je vzkaz, komu to máš zaníst přesně, na jakém ostrově a kde ho najdeš. Aha. Vzkazu jsem si nevšiml. Je to přímo na té bedně, když se na ní pojdeš z určitýho uhlu, tam je kdyby delivery note. A ty si ho přečteš a ono ti to tam ukáže. Snad i konkrétní hodinu, že když mu to doručíš v tu hodinu, tak bude víc spokojený. Nějaký senior trader. Na Plunder Outpost. Tohle není Plunder Outpost, že dáš, jo? Plunder Outpost je normální mapa, ne jako Outpost. Nebo Plunder Outpost? OK, Plunder Outpost. Ty vole, víš, co mě stalo námahy odnes tu bednu a ty mě zaněš 300? Ty vole. To je sráč. No ale přepočítej si to na eura. To je jedno. Přepočítej si to na eura, aby se cítil líp.
Špatný chodník. Příště bychom mohli, až budeme hrát, tak mít třeba víc bojovací session, ať se naučíš Trame taky trošku bojovat. Vole, já jsem rád, že si zvykám, že mačkám... Studno. Přemýšlel, vole, co tady kde bučí, vole, za kravičku. Že bychom mohli třeba nějakou tu pevnost, nebo tak, víš, pevnost, víš, dali by shrine. Ale shrine není zas tak bojovací, tam je spíš parkour. To pravda. Tak spíš tu pevnost. A... Parkour bych dal naposledy. Počkej, dali bychom fortress a... Jakoby... School fortress, myslíš, jakoby s tou lepkou. No a kdyby bylo tornádo, tak třeba potom později i tornádo, ale to bych nedával ze začátku. Protože tornádo je těžké pro nás dva. Tornádo, blablabla. Studna, pavit je to. A ještě je tu tuhle. Nechci. A tak jo, tomu taky odnesu. Ještě tam jsou věci, jako klidně. No na přídích je hodně. Já to beru jenom z přídě celou dobu, z toho to berete vy. I dole jsou nějaký bordel věci. Jsou nějaký trinkety. Já odnáším trinkety. Já teď odnáším trinkety v té bedně, Dášo. Jako, jak dostan... Jak... No ale no, ty mám... máš jenom jednu. Já mám bednu, do které můžu dát 3 trinkety a ty potom prodám, takže ti tam naskočí najednou 3x ty peníze, jak kdyby. Jsi tornádo, co super. Budeme bojovat proti tornádu, budeme ho chytat. Vidíš to dno, málo sleduješ, kdyby jsi sledoval, víc máš body, vole. Ha? Musíš to mít 24/7 zapnuté, když je live. Dáš se mi kredit ty trinkety? To už nic není. Já mám nahoře bednu. Sorry, jako. Já jsem jeden... S jedním trinketem. Já jsem jednu věc hodil úplně na začátku. Jak je ta mapa dole? Ne, tady je lepka. Jo, já jsem ji s tama vzal, no. Jo, seknu to mezi tou zdí a bednou? Jo, jo, jo. Já si to zkontroluji, já ti nevěřím. Úplně na začátku hry, jak jsme začali hrát, tam hodil, že jo? Ano. Máme tady nějaký, můžeme vypálit nějaký ohňostrojky. Já bych tu loď spálil na uhel. Ale potom... Když je to tramovo... Vlastně poprvé tady. Ty vole, jaký poprvé, vole, to děláš pořád. Ale je to tramovo poprvé, on to spálí tu loď. Mají krásnou loď. Ne. Jo, a to jako oni nepřijdeš, když se spálí? Jo, přijdeš. A jak se přihlásíš, tak dostaneš zase novou, jo? Jo, pokaždý, když se logneš, tak máš kdyby novou. Jo, a když tě někdo porazí, zničí ti loď, tak se despawne. A tebe to spawne úplně na jiným cizím ostrově s novou lodí. A. To je někde. A jak se hážou ty hořlavé koule? Musíš si to jako vzít do ruky. No. A pak držíš levý tlačítko. Podržíš a pak... Aha, je? Ty vole, ale já jsem chtěla první ještě... Tady máme ty vole, velký, pojď, rachejtla. Pal. Luk. Yeah. Rybička. Tady máme ještě asi dvě rybičky.
Tak ji dáme takhle, počkej, dáme to takhle. Jednu. A nezapaluj mě! Ještě jsem říkala, že tady chci vypálit ty věci. Uhoř, uhoř! Kde je tady, ještě tohle. Ještě tady je tady ta. Ty jsi mě zapálila, děkuju. Jste měli stáhnout plachty a poslat tuhle dál a dál. Už další. No však ty už jsem vypaloval. Je, yeah, to jsou tady ty hovna. Já jsem předtím od každého vypálil jednu. Ten mrak vypadá jak kuřecí stehno. Kde v tom vidíš kuřecí stehno? Teď už ne, teď se mění. Ale vypadá jak kuřecí stehínko. Kde jsi v tom viděl kuřecí stehno? No tam ne, ty to nevidíš. Zdá se mi to, nebo je tady najednou nějaký... Aha, tak nic. Nějaký teplo. Takže už i ty hážeš do lodi, jo? Oh, já jsem mrtvá. Dobře ti tak. Podíváme se k Ferimu. Jsem uhořila, proč si nemůžu vzít světlo? Ty vole, kdo mě nechal pod palubí? Au! Neházej to po mně, ale... Koukej, hele, jaký mám červený světlo. Jo, to jsi vzala tam vrch nahoře, že? Jo. Ale už hoří i stožáry, jaký ten nádherný pohled. Mně seré, že mě dole zavazí přes půl obrazovky, že si mám promluvit s tím Gold něco, vole. Se s ním promluv. A budeš to mít skr... Easy, ne? Hello? S tím ti promluvím. A to neuvidíš, jak zhoří ta krásná loď, hořící. No jsem se s ním promluvil, jestli mě tam furt zavazí. Look out. Pojď si s náma zahrát, Trama. Jo, vem si hrací nástroj. A jak se bere hrací nástroj? Kvéčko, Fko a vyber si hrací nástroj, třeba bubínek nebo něco jiného, než máme my. Kytaru třeba. Máš to? Jo, a drž tlačítko a hrám. To si mohli založit kapelu. Potopí se. Jo. Za chvilku by měli spadnout z stožáry. Ale možná až tak za půl hodinu. Vidíte tam ty bugy taky, ne? Už padá stožár. Něco si přej! Ať spadne na Darduli. A nic. Vedle. Jak to je? Ten nový Forest bude asi jenom single player? Proč? Ten
dřevní asi nemůže spadnout, koukej na to dáša. To ani nehoří. Ten už dohořel. A už je po lodi. Už je utopená. Mě teprve jde pod vodu. A už hoří ten přední. Goodbye. Jo, to je teďka to, co správně. S Bohem. Ta loďka malá. Zbyla po naší velký lodi jenom malá loďka. Nazdar, Petman. A kde je mořská pana? Tam byla za tou loďkou. A jo, vidíš jí? Já vidím jenom taky ten modrý oblak. No však v tom modrém oblaku, já. No a k ní, když dopluju, tak ona mě teleportuje na loď, ne? Mhm. Ano. No. Na tu, co se potopila, vole. Ne, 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 ona se naspawnovala někde jinde nová už. Aha. Na koho si tady pomiřuješ? Asi mrtvá. Jsem osvícený. Osvícený, jo. Nemám munici. Sarám na to. Na zdraví. Velný design se někde vyplal ten debilní tutoriál. Kampaj. Kampaj. Že schlastaj, ty vole. Jdem si to doplnit do hospody. Strašný snaba. Poslední hospodský je bukvica. Tak jsem bukvica, ahoj. Goodbye. Tak ahoj. Tak já děkuju za hry. Za hru. Taky děkuju za hru. Za hry, za hru, hru, hry, hru. Hru, hry, hru. Hru, hry, hru. Hru, hry, hru, hru, hry, hru. A já jsem jdu nalákat asi bráchu, co? No, jestli si chcete ještě zahrát tu terárie, tak můžeme klidně na hodinku. Tak já jsem za chvíli tu. Na hodinku nebo na dvě? Nějak tak. Tak jo, tak si užijte hru. Jo, to vy taky užijte si ji. Pa, pa, pa. Ahoj. Ahoj, Barbie. Čau. Welcome back. There's some jobs ready for you. Já jenom napíšu Jedlisovi, kde co? Jasná zpráva. No tak jak se máš? Ale jde to, jde to, dře to, jde to. Dře to, jo. No pojď studno. No jasně, Petmane, teď jsme to hráli 2,5 hodiny. Zase budeme pokračovat Sea of Thieves někdy jindy. Teď jdeme nějak do 9. do večera na Phasmophobii se studnou Barbie a Jedlisem. Ahoj. Nazdar. A já myslím, že naše práce bude probíhat nějak takto. Jak? Okej, pivotára. Páši, otrova. A nakonec skončí studna nahoře v té vobímce, vole. Proč zrovna já? Protože jsi nejmladší a máš padáka. Nahodím vám kódíka. Ano, ano. Je tam.
A než se tam připojíte, tak si můžete povídat klasicky o pičovinách a já se zatím zajdu vyčůrat. Dobře, dobře. Já přemýšlím. Čekaj, jo, tady. Já jsem zapomněla, kdeže zase najdu ty kódy. Proč se to nepíše tady do toho chatu? Jo, kódy. A úplně nahoře. Já už to mám. Totiž ještě Discord neovládám tak dobře. Mm-hmm. Ale to taky nějaký předělaný mi přijde, než když jsem to byl naposledy. No já ho mám jako chvilku, takže nemám porovnání, jak to bylo dřív, ale je fakt, že dřív, když jsem na to narážela jako u bráchy, tak mi to přišlo jako strašně složitá aplikace, platforma, nevím. Ale už jsem se nějak naučila to ovládat. Relativně. Já Discord asi 2 roky, nevím. Já mám úplně pocit, že voláš Báro. Co jedli, jak to vidí? No já jsem teď poslala kód. A prej nebude mluvit. Proč, jak to? Že jenom občas něco řekne, nebo co. Prožívá zrovna romantický románek s nějakou babou? Nevím, ale prej ho to rozptyluje, když mluví ve hře, nebo když na ně někdo mluví, nebo něco takového. Ano. Zrovna jako ve fazmě mu to vadí, takže... Oho. S námi bude, ale bude tam jako nerušeně. Tak snad nám aspoň řekne, že je útok. Snad jo. A jak se jinak ale... máte vy dva? Ale já se mám dobře, já jsem konečně dohrála Days Gone pár dní zpátky, tak to mi udělalo velkou radost, protože jsem... se u toho překvapivě velmi nebála, ale nevím. Je to taká zvláštní hra, jako zombie hra, a byť mám zombíky teda ráda, tak jsem normálně tady měla 130 tep, jako když jsem to hrála, a nějak jsem to jako prožívala. Nechápu vůbec proč. Takže by to pro stream mohlo být dobrý. Jo, je to jako... Je to jako takhle, ta hra je fakt skvělá, mě teda bavila velmi, ten příběh je silnej. Jako bavilo mě to moc, ale teda jsou tam velký hordy, ale nejsou tak velký, jako jsem třeba zvyklá z jiných her. Ale tady prostě, nevím, jsem byla úplně z toho, já jsem byla skovaná ve křoví a normálně jsem tady počítala do 10, abych se odhodlala tam prostě hodit vábničku, což je taková věc, která vydává zvuky, aby to přivolalo ty zombíky a udrželi se na jednom místě a pak si vlastně mohl na ně třeba hodit nevím, granát nebo něco. Aha. Pak jsem se odhodlávala strašně dlouho, protože jsem věděla, že když to tam hodím, tak už prostě není cesty zpět. A dneska jsem si ji teda zapla, protože ono, i když dokončíš ten příběh, tak furt je tam jako co dělat. A zapala jsem teda jednu hordu. Ale jako, no je to zvláštní. Měla jsem z toho taky jako zvláštní pocity u toho. Jako mix strachu a nevím. Ahoj. A on nás neslyší, ne? Slyší, když držíš Včko, že jo? A jo, počkej. Čau.
Já nevím, jak to mám nastavený, ale... Možnosti... Zvuk... Já mám aktivaci hlasem. Jo, takže on tě slyší permanentně, když odbíráš kusu. Takže nemusím... Takže nemusím nic držet, tak to je dobrý. Už se sobě, co tam nastavuje štrama. Klasiku. A počkej, ale já neslyším jeho vůbec. No, protože podle mě vůbec nemluví. Jakože vůbec nebude mluvit, jo? No, on se s náma nechce kamarádit. Jedlis, komunikuj. Nebo bar na život. Tak co dáme jako první mapu? Já bych začala od toho, od prvního. Okej. Takže Barbie, od prvního studničty, co? Cože? Tak taky od toho prvního. Okej. Jedlis? Jedlis? Co? Čeká se na tebe. To řeknu, ne? A jinak co říkáte na ty volby? Ale jakž takž to je dobrý. Jako já jsem se chvíli fakt bála. Teda. Ale jako takhle, já jsem se furt uklidňovala, protože tam je ještě to druhý kolo. Tak, ale... Popravdě jsem jako měla takový... Já nevím, ty, já jsem chtěla hrozně jako tu Danuši. Já teda už ne. No, ale právě potom jsem si vlastně taky říká, že tyhle, jestli ona to jako netlačí až moc na sílu, protože už mě je trošku otravný. No, ale hlavně má strašně špatný PR. Na většinu věcí spíš jenom obkecávala kolem, mluvila spíš jenom jakože obecně. Nic k tématu, nic k věci, neměla vlastně žádný vlastní názor, prostě nic. Já jsem zase zapomněla, čím to beru Enkem, ne? Ečkem? Jo, Ečkem, jo. Jsou to karty. O, ruská ruleta bude? Ne. Škoda. Mně se ta hra zdá nějaká zpomalenější, jak kdybych ho měl zaseknutou, člověče. Mamko. Jsem to hrál ráno. Jsi si vzal baterku? No, kde to otevřel? Dětský pokojíček malinký. Co je za obtížnost vůbec? Customka. Tři důkazy. Je v tom pokojíku? No někde tam, protože ty dveře šahal. Tak může to být chodba nebo pokojík, no. Víš ten pokojík. Kdo si nedal prášky? Ježíš, já. Nás chci zabít? Ne. Říkal, že máme v tom pokoji, nebo? Nevím, neslyšel jsem. Říkal jsi Orb v tom pokoji? Jo. Jo, říkal Orb. Hm.
Docka. Tak jo. Takže to může být cokoliv. Okay. Proč si někdo nevzal prášky? To byly jedli zvuky. Teď jsem omylem jedné vzal do ruky. Jo, omylem. Ne, ale fakt? Se smažnu místnost, ať máme úkol. Jsi tady? Kde jsi? Kolik je ti let? Já jsem tady. Otevři dveře. Kde jsi? Já jsem tady. Viděl jsem tě. Kecat nechce. Může byš tak smažnout místnost? Bude to někdo hlídat? Teď se mi zdálo, že jsem měl udržky freezing. Tak jo, freezing. Můžeš studnout. Asi jurej, můžu? Jo. Smažu. Hotovo. Ani to po 25. Tak. Tak můžem hrát karty. Dá se tam někde schovat? Ne. Chlapě? Tak můžeme do sklepu. Budeme hrát, jo. Jedli s Mirem tahat karty, jsi v autě? Tak nic. Tahám. Taur. A smrt. Tahá dál. Já musím něco vyhodit. Baterku nepotřebuješ hodit, tak ať svítí, no. Hangman. Wheel of blablabla, nevím jo. To. Hermit, co to je Hermit? Že ho uvězníš v té místnosti. A zmínilo se to na to druhý, nevím jak. Na žolíka? Jo. Že se to jak kdyby ruší, no. Dobre. Wheel of Fortune. Tak sanitu máme pod 25. Wheel of Fortune červená. Tower. Na? Hangman. Tower. Co je tam? Že udělá event, nebo něčím hodí třeba, otevře dveře. Už byly všechny karty. Hi, Prezis, nebo co to je? No to je všechno, že? Jo. A to je co? Není to s tou sanitou, že mi to zvýší? Nevím. Jsi fix zotovaj. Tak můžeme jet, máme všechno. Jurej. Je dnes je tady na hambě, nebo co? Si jo. Máte Jureja? Ano. Já. Máš Jureje? Jo. Představa nekonkrétně. Ale vůbec.
Welcome back. I've got some jobs ready for you. Drobný máme. Hodná já holka. Já jsem koukala na pasivně agresivní cedule. My jsme si zase měli vzít ty prášky. Ano. Bych tam nechodil, dokud se všichni nedají prášky. Slyšíte mě nebo ne? Ano. Jo. Vem si prášky, ať můžeme jít dovnitř. To tě nezabije. Co když jo? Co když je to démon? Tak ti to je úplně uprdele. Ne, můžu utačit už dávno. By to bylo. Ale kartičky, ty jsi snad nastavil, ne? Ne, ne, ne. A to může utočit i při plné sanitě. Ano, ale jenom jednou. Jsou keci. Vypadí někdo ty karty, když tak? Tu tam. O. Tak, pojď. Já vidím svoji myš ve hře. On má asi ve sklepě. Nebo to bude šejt a čeká na tebe. Na mě? Mhm. Vidí stydlivej, ne? No, ale on si vybere a pak jde potom. Hele, 6 stupňů. On byl asi tady na té chodbičce. To je ta chodbička asi, no. Ta chodbička to detra má asi. Jaký je prokletý předmět jeho karty? Tak už někdo kost? Ne, nahoře jsem jí neviděla, pokud jsem jí nepřehlídla. Takže přehlídla, dobrý. Ale pak mám pocit, že tu nebyla. Jakože fakt ne. Kdo jí věří? Všichni se hlásí, člověče, všimla sis? Já myslím, že tě nikdo neslyšel. Takhle, jedli z nás... Já jsem ho slyšel. Jedli z nás ignoruje, takže ten se nepočítá. Mlčení je souhlas. Ne, fakt nahoře není. Ne, jo, ne, není. Já to fakt nevidím. Počkej, ještě to znovu bývá, ale tam nebývá nic. Když se, co když je ta kost třeba pod něčím, jako je třeba ten ručník tady, nebo co to? A nejde vidět. To ne. Nebývá. Ne? Jako většinou, když někde je, tak ji fakt vidíš hned. No právě. Ona může být třeba ve vaně, ale jo. Že? Tam není. Není, ve vaně není. Dokonce ani za dveřma není. No ale tak kde je? Jdeme zpět. Říkal jen pět? Ano. Jo.
Hele, tak já jsem se vyrovně... Návrh, teďka otisky. Rozumíme. Ani náhodou není. No, fakt tady prostě není na kost. Takže musí být dole. A máme docky dvěry. Jak se to mavla ta místnost, člověče? Kde ta kost je? Jestli jedli z místový focení jenom nevzal. Třeba. A se hledá furt kost, nebo co? Jo, jo. Kde? Kde byla? Kde na ně, ne? Není, on se jenom ptá, utok. No jsem si, když jsem byl zrovna v jeho místnosti. No tak, dobrý. Jo, ona je venku. Cože to jde? Já? Ne, Barbie je venku. Jo, aha. Půjdu pořádně prskovat do toho sklepa. Ježíš, já jsem kokot. Co? Já jsem to zapala vykuřovadlo. Chtěl zapálit tu svíčku do prdele. Jsou horší věci na světě, v pohodě. No jo, ale já už jsem byla připravená, že prostě když se objeví, tak... Ale já jsem zapálit svíčku a prostě to jsem zapálila. Co to říkám? Nevím. Já můžu mít jenom jednu svíčku u sebe, tak to je takové hovno. Ne, ale já máš svíčku zapalovat a... Došlo mi to. Noc. Jo, oni měli útok. Ona byla ve sklepě schovaná za takovým tím stolem v druhé místnosti, nebo co to? Jo, takže už ji máte. Ano, už jsme to říkali. Byste nešli vůbec slyšet. A to by se to škublo. Jo. Máme ani... Tak. Co to? Chceme plnit tu fotku ducha nebo ne? Asi ne.
kde máme Barbie. Už jdu. Já se vždycky bojím úplně mluvit, když je útok. Teď můžeš. Já vím, ale stejně se bojím. Máte gore, ať můžeme jet? Já jo. Tak jdem. Mě je nějaká zima. Ale zatopit se nechci. Welcome back. There's some jobs ready for you. A lepší jak nic. Jedli